Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech protievropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk i stajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže dobrý večer, dneska je 28. září, poslední pátek v měsíci, můj oblíbený, a oba pánové už jsou na Skypeu připraveni, takže nejdřív vyzkouším spojení. Slyšíme se, pánové? Dobrý večer, slunce v duši, jako pan Zákopčaník, přeju všem. Já se také připojuji k pozdravu podobného ražení, takže přeji krásný pěkný večer všem posluchačům svobodného vysílače CS a všem čtenářům Aeronet.cz. Ano, zvuk je perfektní, doufejme, že vydrží následující 3 hodiny. Takže Vítku, ty jsi něčím chtěl začít, nechávám ti slovo. Já začnu takovým úvodem, Jirko, protože máme státní svátek svatého Václava, dnes také slaví narozeniny i prezident Miloš Zeman, takže mu gratulujeme. Ale také se nám blíží 30. září, což je den ve znamení Mnichovské zrady, kdy jsme byli nuceni postoupit třetinu našeho území Německé třetí říši podle dohody Anglie, Francie, Německa a Itálie. Pojďme si nejprve pustit, jak běžní lidé odpovídají na otázku, co jim říká Mnichovská zrada a 30. září 1938. Ano, samozřejmě, takže příspěvek má 2,5 minutky a i diváci SVTV uvidí to, co ještě neviděli. Mnichovská dohoda? To byla asi nějaká dohoda s Mnichovem, ale co to bylo, přesně nevím. Co to byla Mnichovská dohoda? Nevím. Odstoupení pohraničí Hitlerovi vlastně a tím pádem jsme opustili bunkry naše opevnění a později jsme se vzdali, no. Byl rasismus. A jaký je rasismus? Že prostě neměli rádi... Ten Hitler neměl rád Čechy ani Cigány. To byla Mnichovská dohoda? No samozřejmě. Už jsem zem velký ročník. Domluvili se prostě ještě před koncem války, jak se to prostě všechno uspořádá v Evropě. A jaký to mělo důsledek na Československo? No já myslím, že ne zrovna dobré, jo? Protože se tam i dohodlo, kdo nás osvobodí, jestli Američani nebo Rusové. Jo? Mnichovská dohoda byla o nás, kdy se rozhodli v velmoci z západní části Evropy, že nás nechají Hitlerovi na pospas. Co znamenala pro Československo? Nějaký mír? A věděl byste, jaký mír?
No, je to po válce, Mnichovská dohoda. Myslím, že se to... Takže aby nebyla válka. Vím, že se přišli vojáci Mnichovské dohody, bylo to vlastně, byla tady okupace, byly to... bylo to 1968. Něco po druhé světové válce to bylo, ale přesně... Mnichovská byla o nás bez nás a na základě toho nám sebrali Sudety. To mělo to znamenat nějakou dohodu ohledně ochrany, ohledně teda tomu fašismu, ne, jako o té válce, že jo? Já přesně ty podmínky neznám, ale mělo to být to, že když dojde k napadení, že by nám měli ostatní státy pomoct, že jo? Mnichovská dohoda? No, tak ta nás připravila o veliký kus území, že jo? Nevím, bohužel. Anglie s Amerikou, ne? Podepsali dohodu o tom a odevzdali nám Němcům, ne? Byla to dohoda čtyřech států vlastně proti Československu. Jo, Anglie, Francie, pochopitelně hitlerovského Německa a mussolinovské Itálie. No a znamenalo, že jsme museli odstoupit celý naše pohraničí. Tak, to jsme viděli právě toto video a fatální neznalost je opravdu k pláči, jeden z nejzásadnějších momentů naší historie a ti lidé nejenom, že nevědí, ale ještě mluví doslova úplné absurdity, hlouposti. A potom se skutečně nedivme, že jsme nuceni historii neustále opakovat. Je to zároveň i odpověď na to, a toho bych se chtěl právě dotknout, proč tolik lidí stále věří tak nekriticky Západu. Lidé jsou vždy schopní evidentně udržet v hlavě jenom tu poslední zradu, která byla v roce 1968, ale co bylo v roce 1938, je už jaksi nezajímá. No a potom se nedivme, že máme neustále potřebu k někomu inklinovat. Přátelé nemáme ale ani na východě, ale ani na Západě. Vzpomínejme na to. Ale v souvislosti s Mnichovskou zradou tady pozorujeme brutální relativizaci viny. Německé třetí říše, zaznamenal jsem i takový posun u jednoho historika, nebo dokonce u několika historiků v několika článcích, který vytvářel dojem, jakoby tehdejší Sovětský svaz dokonce mohl za rozpoutání druhé světové války, což už je úplně absurdní. VK, jak by si komentoval to teatrální divadelko ve srovnání kolem srpna 68, kterého jsme byli svědky v srpnu tohoto roku. Různé projevy, debaty, živé přenosy, megalomanský projekt, opravdu. A na druhou stranu snahu o relativizaci této okupace třetí říší, přeexponovávání pár, řekněme, excesů s takzvaným vyháněním Němců, což byl ale odsun zakotvený v mezinárodních smlouvách už dlouho předtím a tak podobně. Jak se na to celé díváš? No, já jsem to video viděl, protože ho natočila Česká televize, konkrétně regionální studio České televize ČT Jihozápad. Byla to reportáž na ulici, co si o tom lidé myslí a slyšeli jsme to teď vlastně v záznamu. A mě na tom videu, protože pokud se díváte teď na přímý přenos na stránkách SVCS, na to video vysílání našeho pořadu, tak určitě jste tam zaregistrovali a viděli jednu znepokojující věc. To, že ty mladé dívky, myslím, že dvě nebo tři, jak tam odpovídají špatně a úplně mimo, fantasmagoricky, tak mohli bychom argumentovat a říct to kvůli tomu, protože to jsou mladí lidé, kteří jsou produktem polistopadového školství, to znamená onoho přeprogramovaného školství. Tam by nás to ani nepřekvapilo. Nicméně v tom videu vidíte, že tam jsou prostě, já nechci říkat jako staré ženy, to je neslušné, ale ženy, které mají pokročilý věk, to nejsou žádné mladé dívky a odpovídají tam naprosto katastrofálně. To jsou, já nevím, odhadem 40-letá, 45-letá žena a tak dále, tak dále. To znamená, mohli bychom říct, to jsou v dnešním věku zhruba takzvané Husákovy děti. No a ty, že to nevědí, nebo neříkám, že všichni, ale někteří z nich, že to nevědí, viz to video, to je pro mě, to byl pro mě šok, když jsem to viděl, myslím, včera jsem se na to díval, to byl pro mě opravdu šok a znamená to něco, bude to tak nahrané, nainscenované, to znamená Česká televize to schválně takhle ukázala, aby ukázala nebo aby zobrazila, že je to jakoby širokospektrální celospolečenská
nebo celospolečenská neznalost této problematiky a ve skutečnosti se jedná jenom o excesy. To znamená, že většina starších lidí v tomto zmíněném věku okolo 40 let a výše samozřejmě, že ví nebo měla by vědět, co to byla Mnichovská dohoda. Minimálně teda očekávám, že by to tak mělo být, ale vysílá to opravdu velice nepěkný obraz, protože by to znamenalo, že něco bylo špatně už s tou generací před rokem 1989. To znamená s tou takzvaně znormalizovanou, to znamená tou populací, která byla nebo která vyrůstala ve znormalizovaném systému po roce 68, že tam už bylo něco špatného. Mně to připadá nepravděpodobné, protože všichni ti, kteří vyrůstali v tomhletom období 70. 80. let, tak tam byl všude v základním, středním i vysokém školství kladený důraz na tuto akcentaci, znamená zrada Západu, Mnichov 38, konec války, to znamená tohleto všechno bylo na všech stupních škol akcentováno, dokonce i v rámci různých projektů, které se každý rok opakovaly, různé nástěnky a tak dále, připomínání, to prostě se nedá jako zapomenout. A teď najednou, že vidíme takovéhle bizarní, nebo slyšíme takovéhle bizarní odpovědi v reportáži, tak se ukazuje, že buď lidé to zapomněli, nebo se o to nestarají, anebo byli přeprogramováni takovou tou mainstreamovou propagandou a tím étosem, nebo mainstreamovým narrativem, který se line z českých médií po roce 1989. Je to asi jedno z možných vysvětlení. A pokud jde o samotné výročí, samotný svátek a jeho, řekněme, porovnání s rokem 68, no tak je přece naprosto logické, proč se neakcentuje zrada západních, dnešních západních spojenců Francie, Itálie, Velké Británie ve vztahu vůči tehdejšímu Československu. Protože to vyvolává hrozivé konotace, připomínání toho, že když západní spojenci zradili slovanský národ jednou, zradí ho i po druhé. To znamená, že Severoatlantická aliance je připravena zradit Československo i po druhé. A to z toho důvodu, že úkolem Severoatlantické aliance není ochrana jednotlivých národů, ale prosazování americké úderné pěsti v Evropě a na celém světě potažmo. To je jediný účel Severoatlantické aliance. To znamená, že není zájem akcentovat historické souvislosti ve vztahu k Mnichovu 38, protože mnoho lidí by si uvědomilo, že to byli dnešní v uvozovkách západní partneři, kteří tehdy ostudně Československo zradili. Ale akcentuje se oproti tomu rok 68, protože tam došlo k okupaci Československa tím zlým, to znamená tím Ruskem. Dneska už se to ani neříká, ani že to byla sovětská vojska, sovětský svaz, dneska už se to přímo napojuje, že to bylo přímo Rusko, i když to není pravda, ale zkrátka ten étos dneska je nastavený tím způsobem, že je to využíváno k dnešní současné politice, proto ještě skoro měsíc po srpnu 68, nebo po výročí srpna 68, ještě celé září jsme viděli v českých médiích různé pořady a různé komentáře a v médiích různé akce k připomínce roku 68, už bylo dávno po výročí, po 21. srpnu a pořád to točí dokola, pořád a pořád a pořád, aby prosadili nějaký étos. No a ve skutečnosti rok 38 je teď jakoby upozaďován, bude teda připomínán někde v nějakých pořadech České televize, ta z hlediska veřejnoprávní služby něco málo k tomu musí říct, nějaký pořad musí k tomu odvysílat, ale že by to bylo nějakým hlavním stěžejním tématem zpravodajství a že by to začalo zaplavovat média, řekněme mediální stránky, tak to asi nemůžeme očekávat.
A takže co teď tedy, nebo jak to budeme chtít řešit? Už jsme o tom hovořili nedávno, že máme tady nějaká výročí, to znamená, když se podíváme na kalendář, tak jsou různé dny, jako Cyril a Metoděj, Jan Hus, dnešní den, to znamená Den české státnosti, zavraždění svatého Václava. No, a je i tedy připomínán 21. srpen 68. No, ale co ten hlavní den? Ten hlavní den, který vlastně ovlivnil český národ, vlastně i Slovensko konec konců, protože to ale došlo se z jiného směru, protože tam došlo ke vzniku samostatného slovenského štátu a tak dále, kteří usilovali, nebo část tehdejší slovenské inteligence usilovala o vznik vlastního státu, ale mělo to dopad na celý státní útvar, na celé Československo a ta zrada těch západních spojenců vzešla ze stejné vojensko-politické a geopolitické situace, kterou máme dnes. A dnes, protože nemusíme to přímo ukotvovat k tomuto roku, k roku 2018, protože pokud se podíváme na to, jakým způsobem byla rozbita Jugoslávie, jakým způsobem bylo odtrženo Kosovo od Srbska za dohledu amerických elit a za požehnání Evropské unie bez souhlasu Bělehradu na základě charty OSN o právu národů na určení samostatnosti a nezávislosti, tak když ten samý proces byl použit ve věci odtržení Krymu od Ukrajiny na základě stejné charty OSN a stejného referenda, které proběhlo na Krymu úplně stejně, jako proběhlo referendum při odtržení Kosova od Srbska, tak na tyto dvě věci, na tyto dvě události jsou brány úplně dva různé metry ze strany takzvané politické moci v západních zemích. No a tu samou paralelu můžeme dát mezi rok 1938 a mezi dnešní situaci, kdy jednotlivé země, řekněme v Evropě, jsou tlačeny do onoho konfrontačního postavení. To znamená, je tady v Evropě nějaká moc, která se snaží tentokrát už ne vojensky, tanky a podobně, ale snaží se mocensky zákulisní zahraniční politikou vyvolat provokaci a vyvolat konflikt opět s tou velkou zemí na východě. S Ruskou federací. Znovu. Akorát jsou použity trochu jiné prostředky. Už to nejsou hákové kříže, už to nejsou SSáci, už to nejsou tanky, ale jsou to mezinárodní sankce, bankovní sankce, jsou to dezinformace a hoaxy o různých novičocích a různých skripalech a tak dále. To znamená, je to obviňování, je to používání nástrojů v oblasti sportu, to znamená potlačování a odsunování Ruska, různé vymyšlené kauzy, různé skandály, dopingy a tak dále, a tak dále. Viděli jsme to u Siriny Williamsové, co ona předváděla na US Open ve finále, jak se tam psychicky zhroutila, protože si nešlehla nějakou chemickou látku, kterou, protože ona věděla, že bude kontrolovaná, tak ona si ji nemohla vzít a ona nezvládá ten zápas. Ona bere hormonální látky, protože ona se o ní říká, že podstoupila nějaké operace a tohleto, že má jako hodně v sobě nějakých mužských hormonů. Ona vypadá strukturálně a muskulárně skoro jako muž, ale to by bylo na jinou diskuzi. Nicméně ten sport
nebo vrcholový sport je dneska prostě nastavený tak, že na té nejvyšší úrovni, když nemáte určitou hormonální strukturu v sobě nebo nějakou tu hladinu nastavenou, tak nejste schopný podávat maximální 100% sportovní výsledky na tom, na té vrcholové úrovni. Protože tam se jede na 150%. Při tom vrcholovém sportu tam tělo a svaly a všechno a psychika jede nad limit a dá se to vydržet jenom nějaký čas, nějakou chvíli při běžném nasazení. Pokud chcete takhle fungovat déle než několik týdnů, to znamená let, několik roků být na vrcholu, tak musíte brát chemické látky. A když to nejsou chemické látky, tak se berou hormonální látky. To je nový trend v dopingu, který zatím ještě není zakázaný. To znamená, není zakázaný adrenalin. To znamená, oni si píchají obrovské dávky adrenalinu, který se přirozeně odbourává z těla. Ale pokud dojde ke kontrole velmi brzy po zápasu, tak ta vysoká dávka toho adrenalinu je v tom těle patrná i v tom vzorku té odebrané krve. Takže a o tom se normálně mluví mezi vrcholovými sportovci. To je dneska nový trend. Jo, protože to je neodhalitelný. Pokud to není těsně po výkonu toho sportovního výkonu. To znamená těsně potom. No a podívejte se na ten zápas, jak ona se tam nervově zhroutila, začala tam prostě okolo sebe mávat raketou a šlapat po raketě a začala tam křičet na rozhodčího, na umpajru. A protože tam bylo vlastně dohodnuto, že ona bude vítězem US Open. Tam to bylo dohodnutý. A ono to nevyšlo. To je porážka Spojených států v jejich sportu. Když to není přímo jejich sport, to je britský sport, tenis, ale to by bylo na jiné souvislosti. To znamená, že tam došlo k porážce Spojených států. Globalisté zostudili Spojené státy. Zase. No a k tomu se dneska třeba ještě dostaneme. Nicméně znovu, když jsem takhle odešel daleko od toho hlavního tématu, tak v Evropě, co se děje, tak má jasnou konotaci a souvislost na rok 1938. To znamená, opět je zde nějaká silná moc, která se snaží jít a tlačit směrem na Rusko, na zdroje. Protože všechno to, co dělal Adolf Hitler, tak vedlo nakonec, v konečném důsledku, k obsazení Ruska. To znamená, obsazování Evropy, západní Evropy, všechno tohleto bylo chystání a připravování zdrojů na to, aby Německo mohlo provést operaci Barbarossa, aby mohlo vrhnout všechny zdroje Evropy do běhu na Rusko. Protože Německo nemohlo jít do války samo za sebe, nemohlo jít do války jen se svými německými průmyslovými a nerostnými zdroji. Potřebovalo zdroje ostatních evropských zemí, finanční i, řekněme, nerostné zdroje, ale potřebovalo především mezinárodní koalici pro ten útok. Na to se dneska zapomíná. Říká se Německo zaútočilo na Sovětský svaz, Německo versus sovětská armáda. Jenže to není pravda. To byla mezinárodní operace proti ruskému bolševismu. Tak to bylo oficiálně deklarováno Berlínem. Tam byly francouzské sbory, rumunské sbory, byly tam sbory Itálie, byly tam mezinárodní svazy, Norové bojovali, Finové bojovali, to byla mezinárodní koalice proti Sovětskému svazu. No a co je pro boha Severoatlantická aliance? A co jsou ty ozbrojené sbory na ruských hranicích? Už si to musíme konečně uvědomit, že dochází k opakování procesu před rokem 1939, před vypuknutím druhé světové války. A dostaneme se k tomu ještě dneska, protože to, co se odehrává v kauze Novičok, to úplně hlava nikomu nebere. To, co se děje, my se k tomu dostaneme, Vítko, já ti za chvilku předám slovo a hned se pustíme do kauzy pana Čepigy, nebo
plukovníka Čepigy. To je obrovský nový skandál v souvislosti s odhalením identity jednoho z těch takzvaných turistů v Salisbury, z těch ruských. Já k tomu chystám článek, ještě jsem dneska nestihnul ho publikovat, takže až někdy o víkendu, ale tam se ukazuje, že hledá se spouštěcí mechanismus pro vyvolání války s Ruskou federací na úrovni, kdy k tomu bude muset dát rozkaz někdo z generálů, ruského generálního štábu, protože Vladimír Putin k tomu už nebude zmocněn a splnomocněn. K tomu se schyluje. Proto znovu 30. září 1938 je tak důležitým dnem, protože je mementem a připomenutím toho, k čemu se schyluje v dnešní době. Proto nikdo nechce připomínat 30. září, nechce připomínat Mnichov, protože by musel začít ukazovat na dnešní procesy v Evropě, západní procesy, takzvané západní procesy. Proto dneska se toto všechno umlčuje, že opět Západ je tím, kdo chce ovládnout prostor na východě. A všechny slovanské národy, které jsou v Evropě, padnou spolu s Ruskem. Proto si všude všímejte a dívejte se na to, jakým způsobem je nakládáno se zájmy těch takzvaně, oni tomu říkají, těch slovanských zemí, jak se dívají na Poláky, jak se dívají na Čechy, na Slováky, zkrátka, jakým způsobem zametli se Srby, tohleto, zkrátka, na to se všichni dívají jako na něco, že tohleto, no to jsou z východu. Víte, však mluvilo se o tom několikrát, jakým způsobem se na Západě a hlavně v Británii, to je taková chuťovka, ti, kdo žijí v Británii, kdo nás poslouchají, tak to vědí moc dobře. Oni se dívají na Slovany stejně, jako my Češi se díváme na Ukrajince. To je realita. Takže si nemůžeme namlouvat, že oni anglosasové se dívají na slovanské národy jako na sobě rovné. Ne, vůbec ne. A mluvili jsme o tom také několikrát, že Brexit, ten neproběhl ve Velké Británii kvůli tomu, že oni by byli naštvaní a s prominutím nasraní nad islámskou, muslimskou, pákistánskou a jinou další arabskou migraci. Ne. Brexit byl vyvolán nenávistí ke středo- a východoevropským gastarbeiterům ve Velké Británii. Tohle to nezaznívá na české televizi. Tohle to nezaznívá v českých médiích. Brexit nebyl kvůli muslimům v turbanech, že jich tam mají už tolik, kolik jich tam mají. Ne. Brexit byl vyvolaný kvůli nenávisti, kvůli tomu, že v jejich očích jim polský automechanik a český kuchař a bulharský uklízeč v supermarketu, že berou Britům práci. Z toho důvodu byl vyvolaný Brexit. Ten rasismus vůči Slovanům, ta nenávist Britů vůči Slovanům je živená přímo z politických kruhů, z okruhu královny. Protože ona má sionistický původ. Oni mají původ půlčíku, rod Windsoru. Oni to vědí. Takže oni jdou proti Slovanům. Proto oni jsou jedna ruka s domem Rothschild. Také zase o tom napsat nějaký článek, nemám čas, ale ten rodokmen jasně ukazuje, že tam je v 16. století, je tam vlastně průnik pradědečka Jacoba Rothschilda, který byl kmotrem krále, teď nevím, abych to nespletl, myslím krále Jiřího, tam je to propojené a se na to dívám, že budu muset k tomu napsat nějaký článek, aby lidé to viděli, jak je britská královská rodina propojená s domem Rothschild. No a všechny procesy, které dnes probíhají, no tak jsou jasně opět vedeny tou snahou jít proti Slovanům. Protože Slované
A na to se dobře dívejte a historicky se na to dívejte a trošku se na to se nad tím zamyslete. Jenom trošku. Slovanské národy nikdy neměly žádné kolonie. Kolonie měly vždycky jenom západní mocnosti a takzvané šlechtické rody západu. Rakousko-Uhersko, německé šlechtické rody, britské, holandské šlechtické rody, španělské, francouzské, tam všude to byly rody, které měly kolonie po celém světě, ale nikdy to nebyly slovanské národy. To znamená, že oni mají v sobě zafixováno obsazování území, obsazování, získávání a zabavování zdrojů cizích suverénních zemí. Proto jejich národy jsou zdegenerované. Oni to mají v sobě zakódované. A Britové jsou nejvíce zdegenerovaným západním národem vůbec. Podívejte se na Terezu Mayovou, co ona předvádí v kauze Novičok. Ta už je trapná úplně každému. Jenže problém je v tom, že ona disponuje mocí. Britskou mocí. A proto ona disponuje silou. Tím je nebezpečná. Takže to, že někdo je v uvozovkách idiot, tak to neznamená, že není nebezpečný, protože když idiot disponuje mocí, ozbrojenými silami, a Británie je jaderná velmoc, tak to staví takového vůdce do úplně jiné role. A vy nemůžete jít s bílými rukavičkami proti takovému člověku z pozice ruského gosudára a říkat, že tento zdegenerovaný kretén v pozici premiérky je náš partner. A tohle to přesně říká Vladimír Putin. O této ženě, která je napojena na Doom Rothschild. Takže chápete, a lidem, když budete tohleto vykládat a budete jim o tomto říkat nějaké souvislosti, tak někteří z nich budou nebo zůstanou s otevřenými ústy, o čem to vlastně tady povídáme, o čem hovoříme, a ti, kteří nad tím trochu přemýšlejí, tak se zhrozí a zjistí, že všechno to, co probíhá, tak probíhá přesně podle plánu a nelze tomu zabránit. Protože nejsou kádry, jak o tom neustále hovoří Valérie Pěkin. Že nejsou kádry, ale to není myšleno, že nejsou kádry na západě. To je obecné prohlášení. Nejsou kádry všude. Ani v Rusku, ani v České republice, ani na Slovensku, ani v Polsku, ani nikde jinde nejsou kádry. To znamená takové ukotvení politiků, kteří by dokázali dát na stůl fakta a říct, toto jsou naši nepřátelé. Ti, kteří nám sebrali naše banky, naše centrální banky, které emitují naši národní měnu a drží nad vodou nebo posílají ke dnu naši ekonomiku. Tohle to nikdo neřekne. My tady máme nějaké nepřátelé, kteří kontrolují naši infrastrukturu, naši vodu, naši elektřinu, naše starobní důchody. Máme tady nějaké nepřátele, kteří každý rok vyvádějí přes 1 bilion korun z naší země do zahraničí. Co s nima uděláme? Nic. Oni řeknou nic, budeme sedět, budeme mít ruce sepjaté do tvaru onoho symbolu vidoucího oka, symbol Angely Merkel, jak pořád drží těma rukama, těma prstama, vytváří ten symbol, to znamená symbol židozednářů. Budeme se na ně dívat, jak oni diskutují a mluví o tom, že jak pozdě pošleme naše lidi v našem národě, kteří, pokud mluvíme o mužích, se dožívají v průměrně jenom 67 let, kdy je pošleme do toho důchodu, zeptali se v Rusku tito pánové. A řeklo se, ekonomické možnosti země jsou takové, že dokážeme ty lidi, ty muže, udržet v důchodu zhruba 2 až 3 roky, než by to zrujnovalo naši ekonomiku.
Takže je pošleme do důchodu v 65 a ženy v 60. Tam, aby se neřeklo. Takže, a bylo to schváleno teď, včera Duma to schválila. A teď já vidím reakce a ty reakce jsou takové, že Rusové jsou úplně z toho úplně v šoku, tam lidé nadávají a já se třeba dívám a vidím zase na České alternativě, jak prostě tomu tleskají, jak to je skvěle vymyšlené a že ten zákon začne platit až v roce 2028, respektive 2032. No, a proč je to tak udělané? No, protože v roce 2028 už v Rusku nebude u moci Vladimir Putin. Tam už bude někdo jiný. Někdo z těch pánů, o kterých jsem psal v článku minulý týden. Třeba pan Kenstein. Někdo takový. To znamená, bude tam nový státní manažer. No, proto až od roku 2028. Protože kdyby to bylo teď, no tak to by ublížilo onomu modelu klidu, který potřebují ruské hospodářstvo. Potřebuje klid teď momentálně, protože potřebují udržet národ v klidu, aby moc nekopal, aby si nechal pustit tou žilou, co se plánuje pustit ruskou žilou. No, v klidu udržet ty lidi, ty generály, který teď Vladimir Putin vyhodil skoro přes 35 za poslední půl rok. No a dostaneme se k tomu, že chystá se další čistka. Tentokrát v řadách ruské GRU a FSB. K tomu se dostaneme právě v souvislosti s panem Čepigou. Já ti teď předám slovo, Vítku. Takhle jsme to shrnuli celé. Předám ti slovo. Něco k tomu řekneš a pustili bychom se ještě potom do dalšího tématu ohledně kauzy Novičok. Určitě do 8 hodiny to ještě zvládneme. Já bych jenom připomněl, než překleneme to téma na další téma ohledně v rámci Novičoku, ohledně kauzy Novičok, Čepigy a tak podobně, tak bych chtěl ještě upozornit posluchače, že budeme vysílat maraton, víkendový maraton ohledně Mnichovské zrady u nás na Svobodném vysílači. Půjde to zítra od 9 hodin ráno. Celý den, celou noc a celou neděli, přímo tedy ten 30. září až do 17 hodin s výjimkou tedy soboty v rámci 19 až 21 hodin, kdy vysílá kolega. Takže to přerušíme, nicméně pojedeme, samozřejmě to nikdo nebude poslouchat úplně celé, ale kdo bude chtít přijít k přijímači, třeba, já nevím, 2-3 hodiny si něco poslechnout a potom třeba v neděli nebo v noci nebudete moc spát, tak můžete si pustit Svobodný vysílač. Budeme vysílat vzácné, exkluzivní archivní záznamy z průběhu druhé světové války i v období právě Mnichovské zrady, jakým způsobem k tomu docházelo, jaké byly reakce třeba na české politické scéně, občanské scéně, mediální scéně a tak dále, co se všechno vysílalo. Jsou to ohromně zajímavé materiály, opravdu zácné archivní rozhlasové materiály, takže určitě nezapomeňte, zítra od 9 ráno začínáme víkendový maraton ohledně Mnichovské zrady. Tak VK, teďka překleneme ke kauze Novičok, kterou už si tady načal, tak bychom to mohli rozvést do 8 hodiny, jakým způsobem to probíhá, jaký je aktuální vývoj celé této kauzy, jaké nové otazníky to vyvolává v celé vlastně vývoji Novičoku z pozice tedy britské premiérky, která samozřejmě už má, řekněme, v rámci její situace mnohem těžší manévrovací prostor a ta bezradnost, se kterou se potácí v rámci těch důkazních materiálů, které ne a ne předložit, tak to jméno zní poměrně kontrastně. Takže jak přišli vůbec k tomuto jménu, když tedy tvrdí, že tam žádní ruští agenti tedy nejsou? No, tohle je největší problém, který vrhá úplně do celé kauzy Novičok úplně jiné světlo a vypadá to na inside job z okruhu Kremlu, z okruhu sil, které se snaží destabilizovat situaci v Rusku. Je to horší, než jsme si vůbec mysleli. Celé to začalo tím, že z archivu ruské bezpečnostní nebo vojenské rozvědky GRU někdo vynesl vnitřní interní manuály a poskytl je britské investigativní skupině Bellingcat. To je skupina, která měla napojení na Panama Papers a na jiné kauzy, ale někdo vynesl z GRU a také z FSB osobní složky jednoho muže, který se na fotografiích velice podobá
jednomu z těch takzvaně zachycených Rusů, kteří se objevili v Salisbury a byli potom na letišti vyfoceni v těch průchodech, v těch turniketech, tak ten jeden z nich, který se jmenuje Boširov, tak podle těch fotografií, uniklých fotografií z ruských zdrojů GRU ukazují, že by se mělo jednat o plukovníka GRU Anatolie Čepigu, který disponuje dokonce jedním z vyznamenání, z osobních vyznamenání Vladimira Putina z roku 2014, kdy byl vyznamenaný za svoji práci v Čečensku a za operace na východě Ukrajiny. A ty fotografie ukazují údajného Anatolie Čepigu alias pana Boširova celkem ve dvou nebo ve třech tedy věkových rozhraních. Jedno je z roku 2003, kde je vidět, jakože je velmi mladý, potom je tam z roku, myslím, 2012 a teď poslední fotografie je z roku 2018 ze zmíněného Salisbury. To znamená, když se podíváme na ty tři fotografie, musíme uznat, že tam je podobnost opravdu velmi značná. Není možné říct teď na rovinu, že opravdu pan Boširov ze Salisbury, který byl na procházce se svým kolegou nedaleko Stonehenge a byl tam vyfocen, takže opravdu se jedná o tohoto zmíněného Anatolie Čepigu, což má být údajně plukovník GRU, nebo v hodnosti plukovníka. Dmitrij Peskov, mluvčí Kremlu, dnes řekl, že ruské úřady nemají o jméně Anatolie Čepiga naprosto žádné informace, že by taková osoba existovala. Nicméně, pokud by někdo takový existoval, tak zřejmě by mohl vystoupit a říct, kdo je, jak se jmenuje, jestli byl někdy v Salisbury. To znamená, bylo by úplně nejlepší, kdyby údajný Anatolij Čepiga vystoupil a sedl si vedle pana Boširova, aby řeklo by se, vidíte, my jsme dva různý lidi a podobáme se sami sobě, nebo vidíte, že jsme dva. To by bylo jasný, průkazný dokázání toho, že to není žádná podobnost nějaké identity, nebo že to není jedna tatáž identita. Nicméně, reakce Kremlu byla včera, kdy na mimořádném zasedání Rady bezpečnosti OSN v New Yorku ve věci Sýrie vystoupil ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov a on v souvislosti s touto kauzou pana Čepigy vyzval Velkou Británii, aby konečně začala spolupracovat s Ruskou federací na předání a poskytování spolupráce ohledně kriminálního činu kauzy Novičok. To znamená, že Rusko chce získat vzorky té chemické látky, chce, aby Británie spolupracovala s Ruskem, aby bylo jasné, kdo toto provedl a tak dále a tak dále. Británie nechce tyto informace nechce poskytnout ani vzorky. A Rusko nyní tvrdí, a Dmitrij Peskov uvedl, že nemají informace o nikom, kdo by se jmenoval Anatolij Čepiga a byl by zaměstnancem vojenské tajné rozvědky GRU. O nikom takovém tam nemají žádné informace. Samozřejmě, můžeme tomu věřit, nemusíme tomu věřit a tak dále a tak dále. Nicméně, určitě jste všichni zaregistrovali před dvěma týdny, tuším, dva týdny zpátky, kdy ruská televize RT uvedla rozhovor s oběma zmíněnými muži, kteří byli vyfotografováni v Salisbury s panem Boširovem a s tím druhým. A jejich rozhovor pro RT byl v skutku, nevím, jak to nazvat, bizarní. Bizarní v tom smyslu, že místo toho, aby vysvětlil něco, tak vyvolává ještě daleko více otazníků. Tam už jsem viděl, že tam něco není prostě v pořádku. Oni tvrdili, že oni jeli se podívat do Stonehenge, což je kultovní památka, víte, ty kameny, jak to vypadá, protože Salisbury je hned vedle Stonehenge, takže se tam měli prostě podívat. Nicméně to video, ten rozhovor na RT vypadal, nebo nevypadal, jako na lidi, kteří se jedou takhle ve dvojici podívat na Stonehenge, protože oba dva vypadali jako zaměstnanci bezpečnostní služby.
Jo? To znamená, to nejsou nějací milovníci umění nebo milovníci historie. Přičem neříkám, že by zaměstnanci bezpečnostní služby si nemohli vyjet do Stonehenge, to rozhodně ne, ale nevypadalo to, ve vší úctě, nevypadalo to důvěryhodně, ten rozhovor. Ten rozhovor udělal více škody než užitku, to se určitě shodneme. Mluvili jsme o tom i v redakci, že tohleto, to byl rozhovor naprosto šílený, který vysílá úplně jiné signály, než by měl. A mě už tehdy na tom začalo zajímat něco jiného, že tohleto bude mít pokračování. No a opravdu vidíme, že pokračování to má a někdo, a teď to nemůžete říkat, že to byli Britové, někdo zevnitř FSB a GRU vytáhl složky někoho, kdo se jmenuje Anatolij Čepiga, má hodnost plukovníka, a sakra, sakramensky se podobá panu Boširovi. Tohleto potom ukazuje na to, že celá kauza Novičok od samého počátku, to znamená od února, byla připravována a chystána takovým způsobem, aby to poškodilo Kreml a Rusko, na tom se shodneme, nebo na tom jsme se shodovali až do této chvíle, to je normální, to, na tom se nic nezmění, nebo nemění, ale s tím dodatkem, že celá tato akce byla chystána zevnitř Kremlu. Respektive, aby jsme byli přesní, zevnitř ruských tajných služeb. A dámy a pánové, tohle je přesně to, o čem já jsem psal v článku před několika dny, kde jsem se pozastavoval nad tím, jaké šílenosti provedl Vladimir Putin, když za poslední půl rok vyrazil z nejvyšších generálských funkcí přes 30 generálů. Tohle je odveta zevnitř. Proti Putinovi, protože ty čistky neprobíhají od února minulého roku. Ty pouze pokračují od roku minulého, protože v minulém roce a předminulém roce, v roce 2016 a 2017, propustil a vyrazil Vladimir Putin přes 50 generálů. Přes 50 generálů. A tento rok v tom pokračuje a pokračoval. To znamená, že proti Vladimíru Putinovi někdo rozehrál vysokou zpravodajskou hru na úrovni FSB a GRU. To je práce zevnitř. Někdo zevnitř pustil britské investigativní skupině Bellingcat vnitřní interní záznamy o panu Čepigovi. Kdo vyslal údajně pana Boširova na procházku do Salisbury? Co oni tam dělali? Měli tam opravdu položit někde nějaký novičok, který mimochodem na místě by je zabil, kdyby byli popatláni, i hotelový pokoj měli popatláni od novičoku, jak tam údajně uvádí britské služby, že všude byl novičok, tak už by byli dávno mrtví. A nebo jejich úkolem bylo něco jiného. Oni měli přiletět do Salisbury, ne kvůli tomu, aby tam někde něco položili nebo něčím natřeli nějakým novičokem, nějaký zábradlí nebo dveře. Ne, ne, ne. Oni tam měli přijet jenom kvůli jedné věci. Aby byli vidět na kamerových záznamech, které se jako náhodou po půl roce objeví, vyhrabouje a publikují je. Aby bylo možné udělat spojítko a pojítko mezi napatlaný novičok, který má tak mizernou kvalitu, že ani nedokázal ty lidi zabít, kromě té paní, která potom ten novičok prý našla a namazala si ho na ústa, si myslela, že to je voňavka. Tak nikdo ani neumřel. To znamená, že
celá akce de facto měla za úkol vyfotografovat nějaké dva ruské občany, kteří později budou odhaleni jako napojení na ruskou GRU, z nich jeden bude identifikovaný jako plukovník GRU, a tím provést přímou linku a napojení mezi chemický útok v Salisbury přímo na Vladimira Putina, který pana Čepigu prý v roce 2014 vyznamenal. Přímá rovnice. A neudělali to Britové sami, zdůrazňuji sami, to podtrhnu to slovo sami. Ne, udělali to ve spolupráci s někým zevnitř GRU a FSB. S někým zevnitř, kteří uvolnili a líkli takzvaně tyto vnitřní interní svazky a také líkli informace o cestovních pasech obou pánů, kteří byli vyfoceni na tom letišti v Británii. To znamená, že oni dostali i pasy. Ta jejich sériová čísla se od sebe liší jenom pár čísly, to znamená, byla vydána za sebou. Z toho důvodu jasné, že tam měli spolu, protože mají spolu nějakou soustažnost a tak dále a tak dále. To znamená, že se jedná o zřejmě z největší pravděpodobností. Já se pokusím tyhle ty nitky spojit. Už jsem kontaktoval v Rusku několik novinářů, kteří by mě měli posunout příští týden nějaké vnitřní informace. Připravuju o tom článek. Ale všechno to ukazuje na to, že tohleto je mohutná zpravodajská hra, jejímž cílem je udělat rovnítko mezi chemický útok v Salisbury, dvojici lidí, kteří pracují pro GRU a byli vyznamenáni Vladimirem Putinem a samotným Vladimirem Putinem. Vytvořit rovnítko mezi chemickou zbraní hromadného ničení, což je chemická látka novičok nebo něco podobného, to je jedno, co to bylo za látku, to je úplně fuk, mezi nervově paralytickým plynem, nebo látkou, nebo kapalinou, to je jedno, a mezi Vladimirem Putinem. A tito dva jsou prostředníci, kteří k tomu posloužili jako pokusní psy. Respektive ani ne pokusní psy, zkrátka stačí, že byli vyfoceni, byli vyfotografováni a že na ně nyní vyplavala informace, že to nejsou žádní turisté, jak oni tvrdili pro televize RT, ale vypadá to, že minimálně jeden z nich by měl být plukovníkem GRU Anatolij Čepiga. Samozřejmě teď jsem už četl se na internetu další rozbory, analýzy. Dívám se tady na to, že pan David Icke, nebo David Icke, nevím teď, jak bych měl jeho jméno vyslovovat, ale píše, že je nepravděpodobné, že ten muž z té fotografie, že by byl pan Bošerov, že to vypadá, že tam je podoba, ale že by to mohl být možná někdo jiný. Já nejsem odborník přes antropologii, abych tohleto dokázal odborně nějak zhodnotit. Podoba tam je značná, to je naprosto nepochybné. Jestli jde o oba, nebo jestli oba dva jsou jeden a ten týž muž, anebo ne, to by šlo velmi lehce dokázat, a šlo by to dokázat tím, že ti dva by vedle sebe vystoupili v televizi. V ruské televizi by řekli, vidíte, my jsme dva různí lidé, nejsme jeden a ten týž, to znamená, jsme dva různí. Nevím, proč k tomuto důkazu ještě nedošlo, protože ta kauza už běží druhý den a tohleto je vážné obvinění. Minimálně tohleto teď ukazuje na to, že mnoho lidí, kteří věřili nějakým informacím, můžou být úplně zhrozeni a už jsem to teď zaregistroval. Teď jsem zaregistroval, jsem četl na serveru, na Infowars byla o tom kauza, že tohleto, a lidi říkali, no tak a Rusové nám asi kecali, to je neuvěřitelný, to unbelievable, že tohleto, že, no protože ta podoba je tam naprosto jasná, no a jestliže je to opravdu důstojník a plukovník GRU, no tak znamená to, že pan Bošerov lhal v RT, v tom rozhovoru. Že lhal, že není turista, ale že je plukovníkem GRU. Tak už máme 8 hodiny jinak.
No, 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 jasně, jasně. To by vrhlo na celou věc, na celou kauzu úplně jiné světlo. A to světlo by právě vedlo k tomu, že otázka, kdo by měl zájem na tom, aby ze složek GRU a FSB unikaly osobní záznamy údajných operátorů těchto ruských tajných služeb do rukou britské investigativní skupiny Bellingcat v kauze Novičok. Kdo má na tom v ruských složkách, bezpečnostních složkách zájem? Nějaký krtek? Nebo je to několik důstojníků GRU, kterým vadí, co dělá Vladimir Putin, že vyhazuje generály z jejich pozic? Já jsem o tom psal, že tímhletím Vladimir Putin si pořezává pozici vlastního hospodářstva tímhletím způsobem. Protože, dámy a pánové, tohleto, Anatolij Čepiga, celá tady ta věc, má rukopis zpravodajské hry, kterou ovšem nemůžeme přisoudit autorsky britské MI6, ale pouze jako spoluautorskou účast MI6 ve spolupráci s někým z ruských bezpečnostních služeb. A to je obrovská hrozba pro Vladimira Putina, protože jestli proti němu rozvědka, a to je jedno, jestli civilní FSB nebo GRU, začali vést tuto prudce nebezpečnou zpravodajskou hru s Novičokem a s použitím nervově paralytických látek proti jaderné velmoci, jakým je Velká Británie, tak se může schylovat k válce. Protože pokud se podaří prosadit a zdokladovat napojení, minimálně mediální napojení, mezi kauzou Novičok, mezi Boširovem a panem Čepigou a Vladimirem Putinem, tak je hotovo. Je vymalováno, protože v tom okamžiku řeknou britské úřady, akci v Salisbury proti panu Skripalovi nařídil skrze plukovníka GRU Čepigu přímo ruský prezident Vladimir Putin. Je to akt války proti Velké Británii. A jsme znova u toho. Toto je důsledek politiky Vladimira Putina typu všichni, se kterými jednáme, budeme jednat, protože jsou to naši partneři. Tohle je důsledek, když ruský prezident, který by měl mít diplomatické, ale zároveň tvrdé ukotvení, tak když se paktuje s lidmi a s takzvanými partnery na západě, o které by si slušný člověk ani kolo neopřel. A já vám garantuji, já vám říkám, že tohleto není poslední kauza. Tohleto bude mít ještě velmi výbušný rozměr, protože tohleto celá kauza Novičok míří přímo na hlavu Vladimira Putina v Kremlu. Přímo na jeho hlavu. A to, co je na tomto nejtragičtější, to je to, že to nearchitektuje a že to nekonstruuje britská MI6, která na tom se jenom spolu podílí, ale že to konstruuje a že to zarchitektovala nějaká moc, která stojí v pozadí ruské GRU a FSB, která umožnila tento koordinovaný únik informací o údajném plukovníkovi Čepigovi, který je údajně operátorem ruské GRU. Takže já o tom ještě napíšu ještě článek, mám to připravený, tam budou další podrobnosti. Nicméně vidíte, že to, co vlastně vzniklo okolo celého Novičoku, tak je obrovská zpravodajská hra, která trestuhodně může vést až do nejvyšších struktur řízení přímo v okruhu ruské státní moci, přímo do okruhu ruských tajných služeb, které se snaží nějakým způsobem poškodit Vladimira Putina a zřejmě dovést ho i k rezignaci z pozice ruského prezidenta, protože pokud ho
Rada bezpečnosti OSN a nebo některé organizace obviní ze spáchání teroristického činu, respektive z šíření mezinárodního terorismu, tak na Rusko budou uvalené sankce takového rozsahu, že Vladimír Putin to neustojí. A k tomu je to nasměřováno. To znamená, nikdo se nebude bavit se zemí, v jejímž čele sedí prezident, který nařídil teroristický útok proti Velké Británii. To je ta tragédie. Takže já to tímto ukončím, předám ti slovo, Vítku. Dáme si přestávku, jednu písničku a budeme pokračovat po přestávce dalším tématem. No právě, já jsem ti chtěl vybojovat trošku delší pauzu na jídlo, ale vzhledem k tomu, že jsi přetáhl 8 minut, tak můžeme dát jenom jednu písničku. každopádně, Jirko, dáme teda jednu písničku 4-5 minut a příští hodinu, nebo respektive už tuto, začátek této hodiny, po písničce se budeme věnovat jednak tedy kauze, novému vývoji v kauze Jan Kuciak. Na Slovensku budeme se věnovat také západnynorské horečce, o které jsme tady informovali před několika týdny. Ovšem nastala další informace, nastala další událost, kdy v podstatě jeden člověk, který byl nakažen přímo v České republice, tak zemřel na Jižní Moravě na západnynorskou horečku, ale máme tady mnohem, řekněme, alarmující čísla v rámci statistik všude po Evropě, kdy se opravdu ta smyčka stahuje i kolem České republiky, blíží se k nám nakažení i velká úmrtí mnoha stovek pacientů na západonilskou horečku v Evropě. Opravdu šokující čísla. Všechno se dozvíte po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač. Hostem je šéfredaktor Aeronetu.cz pan VK. Jirko, dáme písničku? Jo, samozřejmě, akorát, když si řekl 4-5 minut, tak to akorát zrovna nemám, takže buď kratší, až, nebo další. Až 5 minut, jakože něco mezi, jo, nebo 4-5 minut, tak nějak. Jasný, samozřejmě, jedna písnička a znělka a jsme tu. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost? Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do druhé části, jak už jste slyšeli ve znělce, a já nebudu zdržovat, vyzkouším spojení. Slyšíme se, pánové? Ano, já slyším. Ano, slyšíme se výborně. Perfektně, můžete. Předávám slovo. Super, díky, Jirko. My jsme tady informovali už o tom před několika týdny, že lékaři v České republice na začátku září tohoto roku potvrdili u prvního pacienta západonilskou horečku. Nemocí se nakazil muž na dovolené v Řecku. Epidemiologové ale upozorňují, že se hodně případů objevuje také v Srbsku, Maďarsku nebo Rumunsku. A ve čtvrtek 27. září tohoto roku, tedy včera, jsme zachytili další informace, že se západonilskou horečkou nakazil první člověk přímo v České republice. Podle ministerstva zdravotnictví šlo o 72-letou ženu, která zemřela v srpnu 2018, tedy před měsícem. Ta informace se dostala ven až nyní. Epidemiologové se domnívají, že se pacientka nakazila na Jižní Moravě. Česko na konci září 2018 eviduje u lidí dva případy nákazy. Druhým pacientem byl ten muž, který v září 2018 onemocněl z cesty do Řecka, jak jsem zmínil před chviličkou. Ale já tady mám další statistické údaje, které hovoří velmi znepokojující řečí. Epidemiologové ale upozorňují, že se hodně případů objevilo také v Srbsku, Maďarsku a Rumunsku, jak jsem říkal. Poslední srpnový týden
v roce 2018, tedy tento rok, přinesl 24 úmrtí v Evropě, z toho 7 v Itálii, po 6 v Rumunsku a v Srbsku a 5 v Řecku. Úmrtí jsou stále blíže k České republice a v srpnu tedy zemřel pacient, který byl nakažen přímo v České republice. Nárůst počtu nakažených virem západonilské horečky v Evropě dosáhl od 14. do 20. září 2018 svého letošního maxima. Zatímco na přelomu srpna a září bylo zaregistrováno 86 nových infekcí za týden, před minulý týden to bylo až 150 a za poslední uvedený týden, tedy nyní na konci září, dokonce až 186. Nejvíc nakažených bylo podle Evropského centra pro prevenci a kontrolu infekcí v Itálii, tam to bylo 92 nakažených západonilskou horečkou, v Rumunsku to bylo 33 lidí, v Řecku 32 lidí a v Maďarsku 12 lidí, v Chorvatsku 11 lidí, v Rakousku 2 lidi, v Slovinsku 2 lidi a v Bulharsku také 2 lidi. A té nákaze podlehlo za poslední týden 25 pacientů. V Itálii 14, v Rumunsku 6 a v Řecku 5, kde se nachází samozřejmě tisíce českých turistů. No a od 1. ledna do 20. září 2018 se v zemích Evropské unie vyskytlo už 1134 infekcí. Virem západonilské horečky dalších 370 hlásili Srbsko a Izrael. Nákaza si dosud za letošní rok na evropském kontinentu vyžádala 115 úmrtí. U většiny nakažených probíhá infekce bez příznaků nebo s projevy chřipce, podobné nemoci a tak podobně. To tady nebudeme rozebírat, ale ta čísla jsou opravdu strašná, protože je to tady pořád více a více a více. Takže už to tady máme, je to hodně znepokojující zpráva VK, nebo v podstatě náhoda, která se příští rok nemusí opakovat, taková trošku triviálně podložená otázka. No, tohleto, já myslím, že tyhle ty nemoci jsou jenom slabou starostí ve srovnání s tím, že Česká republika přichází o vodu a o zdroje vody, protože posunování rovníku, o tom jsme mluvili před několika týdny, že probíhá zhruba posunování tepelné, myšleno podnebím, nikoliv jako fyzické, ale teplotní podnebí rovníku se posunuje zhruba o 1000 až 1500 kilometrů směrem na sever a to logicky přinese změny podnebí do střední Evropy. A bude to postihovat nejenom, řekněme, vodní zdroje, ale i nasunování živočichů, rostlin, parazitů, hmyzu. To znamená, že nemoci, se kterými jsme se mohli před 20 lety setkat jedině na jihu Evropy anebo v severní Africe, tak najednou si budeme muset na ně zvykat i ve střední Evropě. Vzhledem ke klimatickým změnám. Takže pro mě to jako není nějaké překvapení, je to pouze jenom proces toho, že dochází ke změnám de facto v podnebí celé severní polokoule a pokud někdo chce na tady to reagovat a chce se proti tomu jako bránit, tak slovo bránit není dobré. Používejme raději slovo, jak se aklimatizovat a jak se tomu nebo té situaci adaptovat, pokud člověk nemá zahynout na to, že ho někde štípne nějaký nakažený komár a organismus středoevropského člověka to nerozdýchá, nerozběhá. No, když nějakého černocha nebo araba píchne takováhle potvora, no tak má třeba z toho nějakou horečku nebo tohleto a oklepe se z toho a jde dál. To znamená, že co to je? No, přesně v souladu a v souvislosti to jde ruku v ruce s islamizací a lépe řečeno a potažmo řečeno arabizací celé Evropy. To znamená, ten proces arabizace celé té Evropy jde ruku v ruce s posunováním rovníku o 1500 kilometrů na sever. Oni to všechno mají promyšlený. Všechno. Do důsledku. A co my s tím budeme dělat? Já jsem to říkal už minule, že nejlepším asetem, do čeho můžete dneska investovat, to je pozemek s vodou. Když kupujete pozemek na stavbu, tak pozemek, kde je vlastní zdroj vody, který je hodně dostatečný, který je hluboký, hodně hluboký, není to podpovrchový zdroj, ale je to hlubinný zdroj, to znamená nějaká ta artéská studna, tohleto, to je nejlepší vlastně připravení se rodiny
na tyhle ty procesy, to znamená ten vnitřní kruh, jak ošetřit vnitřní kruh, to znamená, nebo ošetřit, jako ochránit. No to znamená, abyste měli pozemek, na kterém se dá pěstovat něco, co budete potřebovat. To znamená, co? Abyste mohli nebo museli kupovat jenom nejméně to, co nedokážete vyrobit. Samozřejmě, že to není návrat nějaké zemědělské nebo farmářské společnosti někam do 20. let na americkém středozápadě, to ne. Ale je třeba se připravit na to, že některé věci, které dneska jsou lacené, tak v budoucnu budou velmi drahé. Mezi nimi právě voda. A jako dneska v arabských zemích je voda jednou z nejdražších komodit. Konec konců už i v Číně je voda jednou z drahých komodit. To by bylo na jinou diskuzi. Takže všechno tohleto je součástí nějakého komplexního obrazu. No a teď my se na to třeba podíváme a řekneme, no, ale to znamená teda potom co? Že se máme přizpůsobit těm procesům, které probíhají v Evropě, ohledně nejenom změny klimatu, ale i změny například demografie, že se nastunují migranti, to se máme tomu přizpůsobit, máme se tomu adaptovat, nebo co s tím udělat. No, a na to máme jasnou odpověď. No samozřejmě, že ne. Ale v tom okamžiku musíte říct ještě jednu věc navíc. Pokud tomuto se rozhodnete odporovat, musíte se připravit na boj. A oni to vědí. Proto jako první opatření udělali co? Přijali v Evropském parlamentu další zákon na omezení přístupu k legálně drženým zbraním. Protože oni chápou ty procesy. Oni vědí, že když nebudete se chtít adaptovat ve vlastním životním prostoru s Araby, že budete o něj v jedné chvíli bojovat a oni musí zaručit, že nebudete v té chvíli, až na to dojde, disponovat zbraněmi. To je komplexní plán, je to komplexní proces. A otázka, a kolik lidí je připraveno bojovat proti migrantům? Myšleno, že budou prosazovat pronárodní ukotvení. A tohle to není bojování proti migrantům, myšleno, že vezmete zbraní do ruky a budete někde střílet nebo něčem se okolo sebe vohánět, mládit. Ne. Tohle to je myšleno úplně od toho prvopočátku, od toho základu, jak proti tomu chcete bojovat těmi prostředky, kterými by všichni měli jakoby začít. To znamená například u voleb. No a jsme zase u toho. Kolik lidí chodí k volbám? A otázka druhá. A ti, kteří přijdou k volbám, koho volí u těch voleb? Volí 56-70% strany národního ukotvení? A nebo volí více globalizace a více Evropské unie a více národního ušlapávání a více evropské integrace. Tím narážím teď na výsledek posledních voleb pro sněmovny. Takže znovu, když chcete bojovat proti migraci, jak jste připraveni bojovat? Dobře, zbraněmi to nejde, zbraně ani nemáte. A nikdy byste chtěli, tak vám je nedají, protože už na to mají zákony, už to zakázali jedině někde nelegálně a tak dále, do toho nikdo nepůjde. Až na nějaké dobrodruhy a tak dále. No, takže jak jinak? No, tak nějakými prostředky u voleb. No, teď budou volby. Volby na druhém kruhu, na kruhu životního prostoru, to znamená rovná se místo bydliště, rovná se komunální volby. Počkáme si, jaká bude účast. A hlavně počkáme si, jak ty volby dopadnou. Já to vím, jak to dopadne. A právě kvůli tomu o tom mluvím, že jsem úplně z toho zděšený a zoufalej a zase přijde rozčarování a zase přijdou deziluze a zase budeme tam, kde jsme. A to není kvůli tomu, že lidé, kteří jdou na alternativu, že by třeba nešli k volbám. Ne. Problém je v tom, že těch lidí na alternativě ještě není dost, aby dokázali proreflektovat nějaké změny v těch volbách, aby byly opravdu razantní a markantní.
Jo, to je důležité. Znamená razantní a markantní. 10% SPD je pěkných. No, ale chápete, co ten zbytek, který chce více Evropy, více globalizace, více sluníček, více snowflakes, více vítání, více LGBT, více genderového souručenství, více inkluze, více Arabů, více Černochů v nákupních centrech, více lidí, kteří si říkáte, odkud přijeli, co tady dělají, a hle, oni mají trvalé pobyty. A vy si říkáte, odkud jsou, a hle, oni jsou dokonce na kandidátce do komunální voleb. Říkáte si, no to není možné, a jak se tu najednou vzali, a co a to, a začnete zkoumat a prozkoumávat a zjistíte, že oni vlastně tady už žijou. Řeknete si, já jsem tady ve městě, já tady žiju v Chomutově na severu, já tady žiju, a co? A on řekne, a my tam máme tyhle ty lidi, a my tam máme tady ty lidi, a oni už rovnou nasadí třeba, já nevím, člověka, který má původ někde v Iráku, nebo někde, teď si nemůžu vzpomenout, kde, někde v Libii, to je jedno, to jsou různí kandidáti z různých míst a říkáte si, a ta ČSSD, proč to dělá? No, protože oni vědí, co se od nich čeká, respektive globalisté, co od nich čekají. A jaký je občan, jaký je volič? No, volič, kdyby chtěl mít boj za zachování křesťanského a bílého, když to řeknu takhle rasisticky, hnusně, v uvozovkách bílého prostoru a nechtěl by ty migranty, nechtěl by ty černochy, no tak by proto přece něco musel udělat u těch voleb. Minimálně by k ním musel jít a minimálně by musel hlasovat pro nějakou tu stranu, která má to národní ukotvení. A těch je několik. Ať je to SPD, nebo je to Národní demokracie, nebo jsou to dělníci, nebo jsou to svobodní, nebo další. Prostě to jsou různé strany, které můžete jako volit, jako si vybrat, to je jedno. Jenže, chápete, vy si spojíte volební zisky jednotlivých alternativních stran, nebo těch, řekněme, národně ukotvených, a zjistíte, že v součtu, a o tom už jsme taky několikrát hovořili, že v součtu tyto strany alternativy tvoří 17 až 25% voličů, což je maximum podpory alternativy v jednotlivých zemích v Evropě. Té politické, a můžeme říkat i mediální alternativy v celé Evropě. To jsou ty průzkumy, které říkají, že maximum, co teď dokáže oslovit alternativa, je až 30% v ideálním případě, 30% voličů ve společnosti, to je maximum. Na větší podíl ve společnosti nedokáže alternativa dosáhnout. Ale problém je v tom, že z těch 30% chodí k volbám jenom jedna polovina. To znamená jenom 15%. A těch 15% ještě navíc rozdělí hlasy mezi 3 nebo 4 alternativní subjekty. Takže do té sněmovny se dostane třeba jenom jedna strana, jako se dostala SPD, no a ten zbytek zůstane za volební čárou pod 5%. A ono to tak funguje, tak to je. Takže ty průzkumy jako v tomhle tom jako nelžou, to je fakt pravda. Maximum, teoretické maximum je 30% ve společnosti a protože k volbám chodí tak málo lidí, no tak je to ideálně jenom polovina. A protože lidi na alternativě jsou uvědomělí politicky nebo volebně, řekněme, do značné míry, no tak řekněme, že z těch 30% přijde 15% do 17%. Buďme optimističtí. No ale to pořád samo o sobě nestačí k tomu, aby se měnily procesy. A proto je třeba, nebo proto je důležité sledovat, že nelze jít proti lidu, jestliže lid nechce vytáhnout z té země, tak nemůžete je vytahovat, když jsou v té zemi zapadlí. A nechtějí být vytaženi, protože v té zemi, kde vězí pokrk, tak jsou prostě jakoby zasypaný a nechtějí být vytažený. Prostě si tam lebedí, když to tak řeknu, a jim to vyhovuje. To, co mají, to je jejich jisté, takzvané kobližné. To je jejich jisté kobližné, které dostanou. No a co my jako na alternativě s tím máme dělat? No,
to nemůžeme s tím nic dělat. My můžeme otevírat oči, můžeme otevírat uši, tedy pokud se jedná o rádio, ale nic jiného se dělat nedá. A já právě říkám, že ten potenciál, to znamená změny, které se týkají změny klimatu, různí komáři, kteří roznášejí nemoci, to je zkrátka proces klimatických změn na planetě Zemi, o kterých jsem několikrát hovořil, psal jsem o tom v knize, další věci budou v té nové knize, kterou chystám. To znamená, stačí se dívat okolo sebe, co probíhá okolo nás, co probíhá se společností, s voliči, co probíhá s přírodou, s různými nemocemi, s různým hmyzem, jak se přesunuje směrem na sever. A spolu s hmyzem se přesunují i migranti. A spolu s nimi se přesuhují i polopouště a pouště směrem více na sever. A spolu s tímto posunem na sever dochází i k vysychání vodních zdrojů. Takže to jsou objektivní planetární procesy, které jsou jenom na počátku. To jsou na počátku. Ty budou probíhat dalších 70 až 120 let. To už tady nebudeme. Ale tam potom proběhnou další změny a najednou bude zjištěno, že voda je úplně jinou komoditou, která je na úrovni zlata, že zlato nemá zase už takovou hodnotu, jako mělo kdysi, že půda, kyprá půda, která rodí plodiny, že je cenější než zlato nebo ropa. To také jste už možná někde viděli v hollywoodských filmech, kde země, například Vodní svět film, tam půda má cenu zlata, protože všechno je zatopené vodou. Ale tohle to bude něco podobného. Když jste v poušti, to samé. Tam také půda má obrovskou hodnotu. No a voda samozřejmě. Takže kdo do tohoto investuje, tak ten investuje do budoucnosti, to znamená do ochrany půdy, do ochrany vodních zdrojů, do zavlažování, hydroponické farmy a tak dále, vytváření mikroklimatu, ochrana vlastně úrodnosti půdy, recyklace, využívání vlastně přírody a například pěstování nebo chov domácích zvířat v souladu vlastně s tím cyklem využívání vlastně krmiva, hnojení a tak dále. To znamená jakýsi biorytmus, který bude mít za cíl uchovat produkci potravin a zachovat přežití lidské rasy na změněné planetě, kde už nebudou věci, které jsou dnes běžné, tak v budoucnu už nebudou tak normální a tradiční. To znamená, že dneska vám rostou brambory na zahradě, no za 20 let už tam vám nic nevyroste, protože bude příliš sucho a všechny živiny budou pryč. Už nic nevyroste. To znamená, budou to jiné plodiny, jiné typy jídla, stravy a tak dále. No ale to všechno, o čem mluvíme, to jsou všechno objektivní procesy. A v nějaké chvíli nastane situace, kdy společnost pochopí, že pokud se přežít, tak povrch planety už nebude použitelný. To znamená, to jsou ty tři směry. Směr nahoru, osidlování jiných planet, směr dolů do podzemí, využívání termálních zdrojů podzemí a ukrytí se před radiací slunce. No a třetí bude přesunutí člověka jeho mysli do singularity, to znamená do stroje. Teda ty tři věci jsou jakoby nevyhnutelné de facto. A jenom o tom jako informujeme, že co se chystá, co se plánuje, ale my se toho už nedožijeme. My, to není takový proces, že by to bylo za 10, za 12 roků, to ne. Ale je třeba na to upozornit, protože naše děti už to zažít mohou. Ty děti, ty už jo. No a to je něco, nad čím je třeba uvažovat, nad čím je třeba myslet. Takže to, že brouci lezou směrem na sever, že se přesunují paraziti a tak dále, různý hmyz a jiní paraziti v uvozovkách, to je normální, to je prostě objektivní proces, ale teď je otázka, jestli ten náš prostor, na kterém jsme, jestli ho před tímto nasunováním a touto invazí, jestli ho budeme bránit
A nebo se o ten prostor budeme, jak říkají sluníčkáři a globalisté, že se máme o tento prostor s těmi novými, nově příchozími podělit, protože tam, odkud oni odchází, tam už žít nejde. Aspoň to tvrdí. Já si to nemyslím, já v tom vidím jiné procesy, ale minimálně vidíme, že pokud jde například o vysychání zdrojů, tak to není jenom problém Evropy, to je problém především i té subsaharské Afriky. Tam, kde byly oázy, tam dneska už žádná voda není, to znamená, to produkuje obrovskou migraci. Oni tam dělají různé věci, jakože vrtají ty arterské studny hodně hluboko a snaží se najít vodu pod těmi dunami a tak dále. Jsou tam různé granty a dotace na hloubkové vrtání vody a na čerpání vody z hloubek přes 400-500 metrů pod písečnými dunami, ale jako to zkrátka neřeší tu situaci onoho oné změny klimatu, že by tam mohli dál žít v tom prostoru, protože tam už není budoucnost, jak tomu oni říkají, že there's no future, znamená, není tam budoucnost a proč oni by tam zůstávali, když někde vidí, že někde se dá žít prostě líp. No, tak a už máme fakt 20 minut do konce hodiny, jo? Jasně. Já jenom chci říct, že když tomuhle budeme chtít odporovat, tak tomu lidé musí odporovat naprosto evidentně a markantně u voleb. Pokud nechtějí použít ty jiné procesy, ke kterým stejně nebudou mít odvahu a nebudou mít ani prostředky zdroje a ani chuť konec konců, ani bychom to nedoporučovali. Ale pokud ty volby dopadnou zase tak, jak já očekávám, že dopadnou, a nebudu říkat jak, protože zase bych někomu ukazil jeho představy a vzdušné zámky, my si o tom potom uděláme pořád a řekneme si, jak to zase dopadlo, jak jsme z toho všichni veselí a v uvozovkách. Takže tohle to je právě věc, kterou nemůžeme z alternativy někomu naočkovat nebo někomu naordinovat. Lidé musí se na to podívat z toho pohledu, že každý hraje za sebe. Na alternativě hrajete všichni za sebe. To znamená, to není tak, že musíte čekat na mesiáše nebo na vůdce, na lídra. To jsou jiné procesy řízení. Jsou centralizované procesy, politické strany a tak dále, kde čekáte, co řekne lídr, ale na alternativě do značné míry funguje gerilový systém. To znamená, každý sám za sebe. A když chce pomoci nějaké dobré věci, tak se sloučí s někým dalším. Ale v konečném důsledku jste to zase jenom vy, kteří tu vlastní rodinu, ten prostřední kruh, to znamená kruh životního prostoru, bráníte proti vnějšímu nepříteli. To znamená, tam vám nikdo nemůže pomoct. Vy, když nepůjdete k těm volbám, zůstanete doma nebo pojedete na chatu, tak ten kruh životního prostoru otevíráte migraci. Takhle natvrdo je to třeba říct. Takže já doufám, že všichni půjdou, ti, kteří můžou, kteří nejsou někde na vozíčku nebo takhle a nechtějí jim přinést urnu volební, tak třeba nepůjdou, ale všichni ostatní vlastně by měli jít a měli by se snažit ten svůj životní prostor, co se týče komunální voleb, nějak pojmout a ochránit, protože právě z toho komunálu vycházejí promigrační procedury. Ty nevycházejí od Andreje Babiše, typu, že Babiš by vám přišel a řekl vám, a teď přijmeme 10 000 migrantů, to vám politicky ani udělat nemůže. Ale garantuji vám, nebo garantuji všem, co nás poslouchají, že úplně bez mrknutí oka to udělají jeho politici zvolení do komunálu. Ve spolupráci s těmi kalouskovci, kterým v parlamentu sice pan Babiš nemůže přijít na jméno, ale na obcích a městech spolupracují. A bez mrknutí oka, dámy a pánové, všechny ty hnutí Žít Brno a další, a TOP 09 a hnutí ANO a ČSSD a všichni na jedné hromadě to tam spolu dělají, myslím, tu globalizaci, to vítání, to tiché nasunování multikulturního étosu, to tiché nasunování arabských podnikatelů, arabských kandidátů na kandidátky a arabských spoluobčanů. To dělají oni.
Takže jestli těmto procesům chcete odporovat, musíte se vyjádřit ve volbách. Já bych to tedy tímto uzavřel, přál bych ti slovo, Vítku, a ještě bychom probrali projev, nebo řekněme ten návrh eurokomisařky Jourové, která teď měla vprostřed týdne, měla takový zvláštní výrok o zahájení cenzury, nebo když bude potřeba, že je třeba v Evropě cenzurovat zpravodajské servery a média. Takže k tomu bychom se ještě vyjádřili. Ano, určitě. Já jsem právě nevěděl, co bude štít, jestli Kuciaka nebo Jourovou, tak dáme tedy Jourovou. Já bych jenom připomněl v rámci komunální volební kampaně, že příští středu od 3. pardon, ne od 3., ale 3. října od 19 hodin ve středu budeme vysílat exkluzivně s Vojtěchem Filipem, s doktorem Vojtěchem Filipem, předsedou KSČM, takže to bude určitě skvělé. A také do několika dní, sobota, neděle, max pondělí, že VK vyjde na Aeronetu článek opravdu výbušného charakteru ohledně topky TOP 09 České televize, propojení TOP 09 firem, které propagovaly americký radar v Brdech v roce 2007-2008, propojení s Českou televizí s TOP 09 a které vytváří PR České televizi v rámci jejich, řekněme, kampaně ohledně pořadů na sociálních sítích a tak dále. Velmi, velmi zajímavé třeskuté informace. Ale vrátíme se tady k Věře Jourové, která proslula tím, a myslím, že se to vynořilo právě na britských novinách Daily Telegraph, mám takový pocit, ale nejsem si tak zcela jistý, že chce začít regulovat mainstream, to znamená dotovat, čili mainstream ztrácí na atraktivitě, přichází o inzerenty, přichází také o čtenáře, to znamená, že je na čase nějakým způsobem ho pozbudit finančními granty. A to právě pronesla Věra Jourová, komisařka Věra Jourová. Co o tom víme, VK? No, víme o tom, že jednalo se teda o britský bulvár The Sun, který reagoval na schůzku Terezy Mayové v rakouském Salzburgu minulý týden, kde proběhla velká schůzka, velký summit představitelů Evropské unie s Terezou Mayovou kvůli podmínkám vyjednávání odchodu Velké Británie z Evropské unie. Oni se tam na ničem nedohodli, tam to úplně dopadlo krachem, fiaskem. A média si všimla toho, myslím tedy britská, že představitelé Evropské unie se chovali k Tereze Mayové odtažitě až pohrdavě. No a britský bulvární The Sun v podstatě nazval evropské politiky krysami, špinavými krysami, že se chovali k Tereze Mayové jako v podstatě jako pohrdavě, že prostě něco neuvěřitelného. No a tenhle ten slovník naštval. Když jde o Novičok nebo o Skripala, tak najednou jsou všichni na jedné lodi, najednou jsou všichni kamarádi, ale když se jedná o Evropskou unii versus Británii Brexit, tak najednou se k ní chovají nepřátelsky. No samozřejmě, ale to jsou trošku jiné procesy, protože tohleto je boj proti Rusku a pokud jde o boj proti Rusku, tak tam jsou skoro všichni zajedno, nebo takto, ne, že by byli všichni zajedno, dívají se na to jakoby různě, ale de facto boj proti Rusku je něco úplně jiného, než je přetahování mezi Bruselem a Velkou Británií Londýnem. Tohleto, co je důležité? Eva Jourová, jakožto komisařka, by chtěla ráda. Věra. No, samozřejmě, ale mně se to pořád plete, protože no, to, já nevím, pořád, já u ní pořád vidím prostě jméno Eva z nějakého důvodu. Nevím, z jakého důvodu, proč. Prostě Věra Jourová. A ona prohlásila, že zkrátka, pokud bude nutné, takže by ráda viděla, kdyby se začala cenzurovat prostě média v prostoru Evropské unie. Jako v podstatě to nazvala tím, že se jí zdá, že prostě to, co se píše, takže začíná ztrácet na atraktivitě a na pravdivosti, protože a protože proč? Podle ní mainstreamová média ztrácí své předplatitele, ztrácí čtenáře a tím pádem inzerenty a tím pádem peníze. To znamená, že de facto jakoby naznačila, že tuhletu situaci půjde řešit způsobem, že dojde k finančním kompenzacím mainstreamových médií, aby mohli lépe bojovat s tou ruskou, proruskou a dezinformační propagandou, která prý bere čtenáře a posluchače dnešním mainstreamovým médiím. Takže z tohoto důvodu. Jenže
Tenhle ten návrh nebo tahle ta poznámka vyvolala doslova alergickou reakci Velké Británii, že podívejte se, Jourová z Evropské unie chce začít dělat cenzuru kvůli tomu, že britská média napsala velmi tvrdý nebo řekněme velmi ostrý článek, respektive článek ani ne, ale ten nadpis byl velmi výbušný, znamená evropské špinavé krysy zaútočily na Terezu Mayovou v Salzburku. A je to nadnesené, já vůbec nevím, proč se Eva, nebo zase Věra Jourová, proč se tím, z jakého důvodu se tím jako zabývá, protože The Sun je bulvár, to je bulvární článek, kde takovéhle titulky jsou naprosto normální, oni tam vyrábějí strašné věci, oni tam prostě mají dost i jako vulgární prostě nadpisy, až jako zahranou i na britské poměry, jinak jako britský bulvár je velmi tvrdý, tam opravdu padají slova, že to by snad ani neprošlo v jiných zemích. A nevím, proč ona na to reaguje, nicméně pouze se ukazuje, že snaha o jakési regulování médií vychází z Evropské unie s určitými přestávkami jako pravidelně. No a ono není divu, protože mainstream začíná ztrácet vliv. A ten vliv, že dochází k jeho ztrácení, to je vidět především ve chvíli, kdy například celý mainstreamový prostor v nějaké zemi se postaví proti nějakému politikovi a ten politik vyhraje volby. Protože ten mainstream nebyl schopný toho politika zastavit. Teď mluvím o České republice, o Andreji Babišovi, o kauze Čapí hnízdo. Všechen mainstream se postavil proti Babišovi a stejně to nepomohlo. A nejenom, že to nepomohlo, Babiš zvítězil úplně na celé čáře. Úplně. Skoro z 20% s předstihem. Takže to nezabralo. A mainstream neuspěl ani s propagací a podporou Jiřího Drahoše v prezidentské volbě. A s tou ostrakizací Miloše Zemana, proti kterému zase mainstream byl velmi nepřátelsky nastaven. To znamená, mainstream nedokázal zastavit Andreje Babiše ani Miloše Zemana v jeho znovuzvolení. No a když si uvědomíme, že mainstream nemá za úkol vydělávat peníze, ale má za úkol ovlivňovat informační prostor a vytvářet společenská témata a stávat se údernou pěstí, která mění politické procesy, no tak se ukazuje, že ten mainstream už toho není schopný. To znamená, že se hledají cesty, jak tomu mainstreamu pomoci finančně, aby si mohl dovolit udržet některé novináře, to znamená takzvané agenty, kteří budou dále pracovat na nějakých, řekněme, koncepcích a na různých tezích, které mají za cíl vyvolávat politické étosy v zemi určitým směrem, který bude vyhovovat někomu a naopak bude škodit někomu jinému. To vidíme na všech těch, řekněme, kauzách, které jsou jakoby odstartovány proti různým politickým směrům. Jeden ten trend v České republice, to znamená velká část zpravodajství je nastavená proti Andreji Babišovi. To vidíme všichni. No a druhá část, útočná linie, je nastavená proti Miloši Zemanovi. No a pak je tam ještě jedna třetí linie, taky útočná, ta je zase nastavená proti SPD. Přičemž jako je zajímavé, že největší odpor není proti SPD, ale největší odpor je proti Babišovi a Zemanovi. Tam jako do toho je kladeno nejvíce peněz a jsou vytvářeny dokonce i samostatné projekty typu Antibabiš. To je například Fórum 24 pana Šafra. Tam, když se podíváte, to je server vlastně, který je celý dělaný jenom proti Babišovi. Tam nemáte snad žádný jiný článek, než jenom proti Babišovi a proti hnutí ANO. I když možná by se tam něco jiného našlo, samozřejmě. Ale jinak je to všechno proti anti Babiš. A někomu to může připadat jako vtipné, ale ono to vtipné není. Ono to pouze ukazuje na to, že jsou vždycky nějaké mediální projekty, které jsou zkrátka nastavené v něčím žoldu, aby prosazovaly některé teze, některé věci ve prospěch někoho, anebo proti někomu, nebo ve většině případů v obojím. To znamená někomu pro a někomu proti.
To jsou ty různé reklamy na paní Němcovou na Fórum 24, aby se stala prezidentkou po Miloši Zemanovi potom v roce 2023. Nebo tak je to nějak tady to, aby prostě ona byla jako prezidentkou. Takže už bych radši dojel jednu válku radši skoro. No, už dlouho, už asi dva měsíce má paní Němcová z ODS reklamu nahoře, tam v těch banerech na Forum 24, jakože tohle to by byla prezidentka, nebo v tomhle tom etosu psané, čili to je jako by jejich kandidátka redakční, kdybych to měl tak říct. ale mají na to právo, tak je to demokracie, že každý si může napsat, co chce, takže to právo jim nebereme. Nicméně tohle to pouze ukazuje na to, že ta média, která chtějí něco prosazovat, znamená něco měnit, tak nemají kádry na to, aby to dokázali takzvaně zařídit. A to je problém. Proto se po prezidentských volbách uzavřely kohouty, knoflíky, mainstreamové redakce začaly propouštět, to je takové veřejné tajemství, Bakala ze zoufalství začal vymýšlet nový projekt, to jsou ty nové noviny, možná znáte, bude se to jmenovat Nový deník. Ano, Nový deník. Je to nový projekt, který za sebou budou mít bývalí novináři Zdeňka Bakaly, kteří jakoby odešli z ekonomie a teď budou spouštět jakýsi offshoot, nevím, jak by to řekl česky, jakousi pobočku nebo větev slovenského deníku N budou spouštět v České republice od 28. října tohoto roku. To znamená, to je nový Bakalův server, ale bez Bakaly, protože budou mít vlastní subjektivitu, bude to jakoby samostatná firma. To znamená, že oni ví, že Bakalova média jsou profláknutá kvůli Bakalovi, takže on se snaží a bude se snažit ve spolupráci s deníkem N vytvořit jakýsi nový offshoot slovenského deníku N, který je napojený, víme to, že tam jsou ta napojení na systémy do zahraničí a různé neziskovky a tak dále, to jsme o tom psali článek. To znamená, oni budou chtít toto jakoby přesměrovat do nového mediálního étosu, který mimochodem bude úplně ten samý, jako má dnes deník N na Slovensku, ale bude to aplikované jakoby do českého mediálního prostředí a hlavně bude se říkat, že my ne, my nic, my nemáme s Bakalou už nic společného, my jsme jenom pro něho celý život pracovali. Jo, nebo takhle. Ale je jasné, že tohleto je čistě účelové, protože nikdo tohleto takhle nedělá. To je stejné, jako když vznikaly v České republice projekty typu Echo 24, Forum 24, Neovlivnit.cz, tak v čele těchto subjektů stojí bývalí šéfredaktoři Lidových novin, redaktoři Mafry, velcí investigativci Mladé fronty Dnes, paní Slonková a tak dále. Znamená, všichni postupně se vytvořili vlastní offshooty tohoto mainstreamu, vytvořili takzvanou Fiat alternativu a teď budou se snažit jakoby vytvářet jiné noviny, které jako mají stát někde v jakési kontrapozici vůči tomu velkému mainstreamu, ale ve skutečnosti jenom se snaží pochytat odpadávající čtenáře z toho mainstreamu. Myslíte si, že oni jsou hlupáci? Oni ví, mainstream ztrácí čtenáře. Tady to nemá budoucnost, to znamená, my se pokusíme je zachytit. Uděláme místo mainstreamu nějaký menší projekt, který nebude mít s mainstreamem jako nic společného a ty novináře, kteří odcházejí od těch Lidových novin a iDnes.cz a Mladý fronty Dnes a dalších tiskovin, tak ty lidi zkrátka přetáhneme do našeho v uvozovkách nového mediálního prostoru. To znamená, jsme pořád ti staří, stejní původní novináři, ale už děláme nové noviny, nové deníky. Takhle je to nastavené. Takže z tohoto důvodu mně připadá naprosto logické, že Jourová se snaží tohleto nějakým způsobem zastřešit ze strany Evropské unie. To znamená, ne všichni půjdou touto cestou, že by se takzvaně zalternativizovali na Fiatu. To ne. Ale půjdou cestou zkrátka jakýchsi evropských dotací, kdy ten mainstreamový prostor má určitou sílu stále v tom, že on dokáže říct těm politikům Bruselu,
vy, když nás nepodržíte, tak skončíte. Protože vás v tom Bruselu už nikdo mimo nás nepodrží. A to je takový argument, proti kterému se nedá argumentovat ze strany těch bruselských politiků. To znamená, že oni hledají cesty, jak nasypat dotační peníze do velkých mainstreamových novin v celé Evropské unii, aby bylo zajištěno, že bude udržen proevropský, prointegrační étos v mainstreamovém prostoru Evropy. Otázkou je, jestli to bude stačit na to, aby mainstream si udržel kontrolu nad nějakou tou větší částí mediálního pole, anebo bude nadále alternativa ukusovat a ukusovat z toho velkého koláče, až nakonec i alternativa se stane mainstreamem v nějaké chvíli. Jo? Ale toto je otázka procesu mnoha let a může k tomu dojít, nebo nemusí, může se někde zastavit a tak dále. To teď není předmětem našeho povídání. Každopádně vidíme, že Věra Jourová zkrátka dostala za úkol tohleto téma nadhodit ve vhodnou chvíli. A tou vhodnou chvílí bylo právě ono otištění onoho bulvárního nadpisu na The Sun, že evropští politici, že jsou špinavé krysy z EU, které útočí na Terezu Mayovou v Salzburgu. Takže ona využila té situace a nadhodila toto téma. Zkrátka, to, co proběhlo i v České republice minulý rok při volbách do parlamentu a tento rok při volbách prezidenta, tak ukazuje, že mainstream už nemá sílu ovlivňovat procesy v České republice, že ty procesy už jedou jiným směrem, jiným způsobem. A oni to musí reflektovat. To znamená, velké mainstreamové společnosti vědí, že tady je někde nějaký červený poplašný signál, který se rozblikal a musí začít tuto tu situaci řešit. Takže já bych to tímto ukončil. Dal bych ti slovo, Vítku, a dali bychom si jednu písničku nebo dvě písničky nebo jednu delší a pustili bychom se potom po přestávce do telefonických dotazů. Určitě, přesně tak to uděláme. Já jenom na konci této hodiny podotknu jednu zásadní informaci, která může, doufejme, ovlivnit několik zbloudilých lidí k tomu, aby nevolili určité strany. Zelení chtěli před, nebo zelení chtějí před těmito komunálními volbami 2018 přijmout do Prahy 5000 krimigrantů. To potvrdil lídr kandidátky, pražské kandidátky strany zelených v Praze, Ondřej Mirovský. Takže ta informace je certifikovaná, víme tu informaci, známe, kdo by si asi vybral, nebo koho by si vybrali zelení jako přirozeného partnera k utváření koalice, kdy mají Piráté nakročeno k dost zajímavým výsledkům v Praze, takže opravdu uvažujeme nad tím, koho budeme volit v rámci komunálních voleb a v hlavním městě Praha, i když to je samozřejmě jiný svět mimo ostatní kouty České republiky. Tak, to by bylo všechno. Jirko, dáme si tedy tu písničku. Já jsem jenom tuhle informaci nadhodil, abychom měli o čem přemýšlet, než si zahrajeme a potom se pustíme do dotazů. Samozřejmě připravil jsem takovou uklidňující 5-6 minut a potom znělka, takže do 7 minut jsme zpátky. V třetí části otázky odpovědi pořadu Hovory od Klábosnice s panem VK a s Vítkem. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže jsme ve třetí a poslední části otázky a odpovědi pana VK na vaše telefonní dotazy hlavně
ale samozřejmě můžete napsat e-mailový, což zatím nikdo ještě nenapsal, což se divím. Vypadá to, jako kdybych byl odpojen od internetu, ale to nejsem, takže to posluchači můžete napravit. Já jenom vyzkouším dva pány, jestli poslouchají, jestli byli i slyšeli vaše otázky. Takže slyšíme se, pánové? Ano, stále se slyšíme. Slyšíme se výborně. Ano, ku podivu, to zatím drží, ale jak už jsem naznačil, e-mail žádný jsem nedostal a zatím nikdo nevolá, takže posluchači, volejte, máte tady následující hodinu. Možná bychom měli ještě sdělit telefonní čísla, pokud posluchači nemají to video před očima, třeba poslouchají na mobilu nebo něco takového. Pardon, děkuji, že jsi mi připomněl, poněvadž samozřejmě SVTV diváci vidí, ale pro posluchače rádia je to 775 085 304 anebo na e-mail studio.klatovy@gmail.com. To víš, to video je takový lehčí, ale můžete volat. Tak a my vyplníme tu pauzu právě ještě, než se někdo vůbec ozve, aby zavolal samozřejmě Jirko Předuš, pokud někdo bude volat. Už je to tady. Tak super, paráda. Takže jdete do vysílání, můžete se zeptat. Takže zdravím, Jirka u telefonu. Hele, Veka, já se chci zeptat ohledně chemtrailů. Civilní letadla nebo jenom vojenská letadla? Protože já si totiž myslím, že pouze vojenská letadla, civilní letadla za těma čáry mizej. A když vidím vojenský letadlo, který dělá chemtrails, tak je to prostě neidentifikovatelný let na flyer radaru. Takže jak bys mi tomu řekl? A jak vidím civilní letadlo, tak prostě žádná čára zatím není. Takže si myslím, že pouze vojenský letadla to dělají. A bydlím 2 kilometry od letiště. Takže prosím tě, jak to teda je? Díky, čau. Hele Jirko, děkujeme za váš dotaz. Veka, můžeš odpovědět? No, tak to je dost jako zajímavá informace, protože minimálně teda, nevím, jak je to třeba teď, ale ještě v době, když jsme žili ve Spojených státech s rodinou, tak tam právě nedělali čáry nikdo jiný, než právě civilní letadla, jo, mimochodem. To jsme byli kousek od letiště, takže mezinárodního, takže tam to bylo vidět. A potom, když oni vlastně přilítávali a odlítávali, tak nejenom v těch velkých výškách, ale i za nima vlastně ve výšce nějakých 800 metrů, 1 kilometru vlastně od té přistávací dráhy, tak tam byl takový mlžný opar, který zůstával velmi dlouho i vlastně během západu slunce, to bylo vidět úplně nejlépe, jako jo, takže nevím, jestli se něco změnilo od té doby, ale každopádně těch vojenských letů jako nelétá tolik ve srovnání s těmi civilními, aby mělo efektivitu takzvaně rozprašovat chemtrails jenom z vojenských letadel nebo z letadel, které jsou neregistrované nebo jsou registrované, ale mají vypnuté identifikační transpondéry. To je otázka, tohle to je poměrně zajímavý dotaz nebo zajímavý postřeh. Otázkou zase je, jestli to není kvůli tomu, že na Českou republikou létá tolik letadel, tolik, myslím hlavně cizích, že vlastně další dodatečné chemtrails rozprašování vlastně nežádoucí. Jo, z tohoto důvodu. Takže mluvili jsme o tom zrovna, já nevím, minulý týden, před 2 týdny, že právě ty změny, které probíhají klimaticky v České republice, jsou velmi bizarního charakteru. Viz ty dešťové srážky. Všude prší. Tady v Německu prší, v Polsku prší, v Rakousku prší, na Slovensku prší a Česko nic. Jo, takže mluvili jsme zase o tom, nebudeme do toho zacházet, nemáme tolik času, ale zkrátka to ovlivňování toho počasí je tak intenzivní na Českou republikou, že asi další rozprašování chemtrails zřejmě bylo shledáno jako nežádoucím. Znamená, že z těch letadel třeba na tom civilním letišti někde v Praze je vidět, že tam třeba už nic za těma letadlama nezůstává. Je to moje domněnka, může to být úplně jinak, ale říkám, jak se na to dívám já. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Takže jste slyšet, můžete mluvit? Ano, tady Lenka, já bych měla na pana VK 2 dotazy. První dotaz. Vy jste dneska říkal, že všechno je naplánovaný. Jednak to, že sem přicházejí migranti z jihu, jednak to, že se posunuje vlastně i to podnebí a přichází s nima i ta havěť. A já se ptám, jestliže je naplánovaný posun počasí, to znamená teplo se posouvá nahoru k nám,
tak jestliže je to naplánovaný, tak to musí být způsobený lidskou činností. A vy jste říkal, jako v minulosti naopak, že to teplo je nežádoucí, že to právě zatemňování oblohy dochází k tomu tím chemtrailsem, aby takový teplo tady nebylo. Tak je to teda naplánovaný? Může za to člověk, za to teplo, jak jste dneska říkal, že je to všechno naplánovaný? To je jedna otázka. Druhá otázka. Bylo jednání OSN v New Yorku. Jednalo se tam o globálních paktech. Byl tam za nás Hamáček. Nikde v televizi, nikde prostě se člověk nedoví, co tam ten Hamáček vyjednal, jestli tam dokonce něco podepsal. Jestli o tom něco víte, jestli byste nám to mohl prozradit. To je všechno, děkuju, jdu poslouchat. No, já děkuji za dotaz. Halo, slyšíme se? Jo, slyšíme se, teď slyšíme se. Jo, dobře, já jsem neslyšel nic vůbec, žádnou odezvu zpátky. Dobrý. Já jenom chci říct, že já začnu od konce, pan Hamáček, já také nevím, co tam dojednal, o čem hovořil, nebo jakou měl úlohu. No, protože globální pakt, to je, jsme o tom hovořili několikrát, to je pakt, který má ukotvit migraci jako lidské právo. No a spolu s tím budou srovnány nebo určité i jakoby zákony jiné. To znamená, oni budou mít právo na pozemky, budou mít právo na vodu v těch zemích, oni budou mít právo na sociální péči, kterou budou muset zaplatit místní občané. To znamená, očekávejte zvýšení zdravotního pojištění zhruba o 30%. To se dá očekávat v nejbližších letech. To všechno budou muset zaplatit místní státy. Rovná se, budou to muset zaplatit místní daňoví poplatníci za ty migranty. Takže oni to nebudou popularizovat, že by Česká televize zatroubila na trumpetu a podívejte se, pan Hamáček byl tam a on tam jednal tady s těmi pány z Federal Reserve o další půjčce na příští rok, protože se bude schvalovat teď rozpočet. Česká republika je na bubnu, tak přišla na buben. Z tohoto důvodu byly odsunuty platy učitelů místo od 1. září až na 1. leden příštího roku. Je o tom dneska článek na iDNESu, mimochodem. Paradoxně. To je další kauza, další skandál. Mimochodem, jenom rychle odbočím. Učitelé měli dostat rozhodnutím vlády z května tohoto roku přidáno od 1. září nějakých 15%. Teď se omlouvám, jestli jsem to zblbnul, tu částku nebo to procento, je to víc nebo míň, ale měli dostat od 1. září a protože nedostali, tak to bylo... Protože proč? Bylo to odsunuto až na 1. leden příštího roku. Proč? No protože ve státní kase nejsou peníze, dámy a pánové. Zu grund. Takže musí jet do New Yorku a setkat se s pány z Fedu a další zase co? No půjčka. Ne? Je to tak. Takže to je každé září odjíždějí politici z evropských zemí do Spojených států vyjednávat půjčky na financování svých rozpočtů. Já předpokládám, že pan Hamáček se tam setkal s panem Weizensteinem, že se tam setkal s panem Hellerem. To jsou lidé z Fedu, oni dojednávají půjčky jednotlivým státům a tak dále. Každý rok, rok co rok se setkávají v té vile v New Yorku. No, taky bych o to mohl napsat článek, tohleto. Že jak oni to je nedaleko Central Parku, je to tam ta budova, je tam obšancovaný a oni tam nahoře mají ten znak toho znaku toho jako zednářského klubu, ale není to je to jenom zednářská jako budova, oni se tam setkávají vždycky na těch schůzích, když jedou vlastně do OSN, tak se tam zastávají nebo zastavují se tam a jednají tam vždycky tak hodinku, dvě hodinky tam jednají s panem Hellerem a dalšími z Fedu. No, chápete? A nemůžete přece tohleto jako lidem, že co tam jede a nikdo o tom neinformuje. No, podívejte se, co se stalo včera. Včera Fed zvedl úrokové sazby o 4%. A co udělala Česká národní banka? Taky zvedla úrokové sazby včera. Haha. No a co to je? No koordinované, synchronizované. No a kdy zvedly ty sazby FED a ČNB? Zvedly v jeden den sazby. No proč? No zrovna ve chvíli, kdy pan Hamáček je v Reichu.
teda v Reichu ve Spojených státech. No, to je, říkám Reich, ale to je to samé. No, že to je jedno propojené, všechno ekonomika propojená, protože globální pakt bude nakonec stejně o penězích. O penězích, kdo si bude muset kolik půjčit, aby mohl sanovat finanční nároky na globální změny klimatu a migrace. No, ale to by bylo na jinou diskuzi, to na tom oboru nemáme čas. O tady těch lidech ani o panu Hellerovi nebo Weizensteinovi nebudeme hovořit, budeme hovořit o dalších věcech. Ta první otázka byla ohledně těch změn klimatu. Ano, chemtrails mají za úkol odklánět mikrovlnné záření, mikrovlnnou radiaci, aby nedopadala na povrch planety Země, která následně ohřívá povrch planety. Takže to je ten důvod, to je ta příčina. Jenže, když mluvili jsme o tom několikrát, když ty chemtrails a když tyto chemické látky jsou v určitém množství v atmosféře, tak po nějaké době klesnou dolů. To znamená, pohltí a navážou na sebe veškerou vzdušnou vlhkost, která je v atmosféře, a tím pádem přestává pršet. Protože jsou to mikročástice oxidu stříbra, bária a dalších látek a ty mají ten charakter, že se chová v atmosféře, nebo tyto částice se chovají jako aerosol. To znamená, nabalují na sebe vlhkost, vodu, která je v atmosféře, a ta klesá dolů. Tím vzrůstá teplota vrchních částí atmosféry, kde se urychluje odpařování vody a tudíž zastavuje se cyklus výměny, srážkové výměny. Voda se nedokáže v horních vrstvách atmosféry ochladit, aby skondenzovala a spadla dolů na zem v podobě deště. Protože nahoře je větší teplo, zůstává, nedokáže se ta voda, která stoupá ze země, skondenzovat a spadnout dolů, tak z tohoto důvodu přestává v České republice pršet. A proč, z jakého důvodu? Mluvili jsme o tom, protože nad Českou republikou je největší letecký provoz. Z tohoto důvodu potom dochází k těm efektům, kdy všude okolo prší, v Rakousku, v Německu, v Polsku, na Slovensku prší a v Česku prd, v Česku nic. Z tohoto důvodu. A to je tragédie. Takže to, o tom jsme mohli mluvit do nekonečna velmi dlouho. Takže jo, ještě se ptala paní Lenka, jestli je to teda řízený člověkem, nebo toto, to asi nepochopila tu souvislost. To, co je řízené člověkem, je právě ovlivňování počasí skrze chemtrails. Ale právě kvůli tomu, jaké důsledky mají chemtrails v atmosféře na zastavování dešťových srážek, na likvidaci vlastně cyklusu výměny, srážkové výměny, tak z tohoto důvodu je člověk zodpovědný za to, že někde neprší. Ale není zodpovědný za proces oteplování a posunu rovníku směrem na sever. To je proces, který má na svědomí slunce, energetický výkon slunce, to je něco jiného. Především radiační výkon, který se týká mikrovlnného záření, nikoli tepelného. Takže tohleto bychom v podstatě uzavřeli, dali bychom prostě dalšímu volajícím, protože tohleto by bylo téma opravdu na další diskuzní pořad. Já se omlouvám jenom dalšímu volajícímu. Já bych jenom předeslal, jak si tu hovořil VK o tom, že Česká republika přišla na buben, nebo pokladne, že je cukrun, že nemáme peníze. Tak v roce 2017 zahraniční firmy vyvedly z České republiky na dividendách 237 miliard korun. A Česko se tak v odtoku zisků, v poměru k hrubému domácímu produktu, že HDP, dostalo na druhé místo v Evropě s hodnotou 4,55%. Předběhli jsme dokonce i Irsko s podílem 4,18%. Další věc, velmi, velmi důležitá. Počet českých firm, které jsou ovládané z takzvaných daňových rájů, byl v roce 2017 zhruba 13 tisíc. V roce 2015 jich bylo zhruba celkem 13 500. A není to pouze Kypr, Kajmany, Seychely, Bahamy nebo Jersey a tak dále, ale třeba překvapivě i Namíbie, daňový ráj Namíbie, to by nikoho z nás možná nenapadlo, Samoa nebo americké Panenské ostrovy. A poslední věc,
máme tu zhruba 3000 milionářů v České republice, kteří v roce 2017 nemuseli danit. Jde o nezdaditelné příjmy, které zaznamenala finanční správa v roce 2017. Jde o různé dary, dědictví, prodeje firem nebo prodeje akcií. A celkem tyto nezdanitelné příjmy v roce 2017 dosáhly 114 miliard korun. V roce 2016, rok předtím, to bylo 90 miliard korun. Takové pálky tady probíhají, které nejsou zdaněné. Ze 114 miliard, 21% je zhruba, já nevím, 23 miliard. Jo? Když k tomu přihodíme 90 miliard z roku 2016, je to dohromady 32 miliard korun nezdaněných. Prostě něco neuvěřitelného. Takže takovéto částky, které potom nám ty krysy, ty špinavé politické krysy, když použiju ten hantýrku nebo terminologii z The Sun, tak nám tady říkají, že jsme všechno prožrali, potom nám nějaký Kalousek bude posílat složenky s nějakými 120 tisíci, abychom je jakoby fiktivně zaplatili. Vůbec to není tak. Tak to je jenom k tomu, proč Česká republika, nebo jeden z mnoha důvodů, proč Česká republika je cukruta přišla na buben. Tak, zkusíme dalšího volajícího. Ano, a já ještě řeknu, že souhlasím s panem VK. Zjistěte si, že se oteplují všechny planety na čí sluneční soustavy. A pane telefonující, nebo paní telefonující, můžete mluvit? Tady Karel z Německa. Chtěl bych se zeptat pana Věka, že jste článek na jednom ruském serveru o tom, že v podstatě další proti Rusku budou... Pane Karle, vypadáváte nám, můžete mluvit trošku blíž k mikrofonu, třeba se to zlepší. Budu mluvit víc na hlas. Ruské banky, takhle ještě jednou, v případě další vlny sankcí ze západu je nebezpečné, že ruské banky budou odtrženy od západní a v tom případě Evropa mohla nakupovat nerostné suroviny z Ruska, teda jedná se zejména o zemní plyn a ropu. Takže v podstatě tam bylo psáno, že by mohla díky tomu cena barelu ropy stoupnout až na $250 za barel, ale to už je v podstatě jedno, když si ta Evropa stejně nebude moct ropu nebo zemní plyn z Ruska, protože to bude technicky nemožné. A druhý dotaz by byl, já už jsem pokládal jednou, co si pan VK myslí o roli švýcarského franku v případě odchodu dolaru ze scény rezervní měny. Děkuji za tím. Nastavenou. Tak mějte se krásně, VK, já nevím, jestli toho rozuměl, co ne. Já jsem to odchytil, protože já ten článek zrovna skoro okolností četl. Takže jsem sice neslyšel přesně, ale vím, na co se pan ptá. Co se týče toho franku, já začnu zase od konce. Logicky, frank měl vždycky úlohu mezinárodní zobchodovatelné měny ve chvíli, kdy z důvodu různých důvodů nešlo používat dolar. Takovým případem byl americký dolar za druhé světové války, když Německo s válčícími zeměmi nemohlo oficiálně obchodovat, ale chtělo mít nějakou výměnu, tak používalo právě švýcarské franky. To znamená, že když je krize, tak švýcarský frank se stává takzvaným smluvním platidlem z nepřátelných, znesvářených stran. Jo? No doufejme, že se toho nedočkáme, protože to by mělo velmi jasné konotace, že by vypukla někde válka nebo někdy by byl nějaký konflikt. Nemusíme být to dokonce ani daleko, takže ta funkce švýcarského franku měla vždycky tady tu roli jakousi stabilizační pro případ, jak říkali finančníci, kdyby náhodou, tak tuhle tu úlohu má švýcarský frank. No, a co se týče té otázky vlastně na okolo toho článku, že takto, tam jde o to, že jsem si dneska četl článek, že západní sankce, které jakoby měly být uvaleny zase znovu na Rusko, vzhledem ke kauze Skripal, mimochodem právě, to znamená další kolo, další vlna sankcí ze strany Spojených států a případně i západních v uvozovkách partnerů, tak by mohly vést k tomu, nebo je tam navrhováno, že jedním z těch opatření by bylo, že by ruské banky
dostali zákaz na zobchodovávání svých pohledávek a dluhů v západních měnách. Konkrétně v dolaru a možná i v dalších měnách, ale nesměli by používat západní takzvané, oni tomu říkají settlement carriers, to znamená, to jsou zprostředkovatelé vyrovnávání smluvních závazků mezi bankami, to znamená mezibankovní trh. To znamená, banky, ruské banky by nemohly používat mezinárodní platební instrumenty, jako je IBAN, nemohly by používat SWIFT, nemohli by používat prostě nic, žádné tady ty, řekněme, monetární nástroje mezinárodního obchodu by nemohli používat. To by znamenalo de facto no, něco hodně blízkého ekonomické a opravdu bankovní válce, která by lehce mohla přejít do války normální, klasické. No a právě v tom článku bylo napsáno, že Rusko by na to mohlo reagovat tím, že by přestalo před začátkem zimy tento rok, že by přestalo dodávat a prodávat do Evropy ropu a zejména plyn. Protože pokud by došlo k těm sankcím, tak Rusko by chtělo prodávat, Rusko nebude ochotno prodávat za svoji vlastní měnu, to ne, k tomu není důvod, to znamená, bude, ten settlement by začal probíhat. Oni by řekli, Rusové, my chceme dál od vás dolary. A ono by to nebylo možné, protože pokud by tam ty sankce byly schváleny, tak by nemohly zahraniční subjekty platit dolarem a museli by platit nějakým jiným settlementem, to znamená nějakou jinou platební jednotkou. A teď otázka je, jaká jiná platební jednotka by to byla. To znamená, mluví se o tom, že by to zase mohl být švýcarský frank, to znamená Rusové, jenže to by bylo něco neuvěřitelného, protože ty objemy jsou v trilionech dolarů a to by zamávalo s finanční stabilitou Švýcarska. To by ani švýcarská centrální banka ani nedovolila, protože to by nezvládlo, to by neustálo. To posílení švýcarského franku, to by poškodilo vnitřní ekonomiku země. Takže oni tam můžou vymyslet nějaký koš měn, které by byly použity. Tam se hovoří o, že by to mohl být švýcarský frank, že by to mohl být japonský jen, mohl by to být čínský yuan a nějaký koš dalších rezervních platidel, které by se jakoby v podstatě jakoby monetizovaly, například zásoby iridia, zásoby stříbra, zásoby zlata, došlo by k monetizaci vlastně těchto platebních nástrojů za platbu za ruský plyn. Nicméně mělo by to jenom krátkodobou platnost nebo krátkodobé řešení by to bylo, protože kdyby to trvalo déle, tak tolik materiálních nebo fyzických zásob, které by se daly monetizovat, to znamená, já nevím, nějakých těch nerostů jsou velmi omezené a v nějaké chvíli by to nestačilo. To znamená, že znovu by se ukázalo, čím vlastně platit, pokud americký Fed, protože tohleto je iniciované samozřejmě od Donalda Trumpa. To je jeho iniciace, mimochodem. No a to by bylo se na jinou diskuzi. Zkrátka, čím jiným platit než americkým dolarem, kterým je takový ta tiskárna těch mezinárodně uznávaných peněz. To znamená, jiná možnost nebo jiné platidlo, které má podobnou charakteristiku, zdánlivě podobnou, je euro. Jenže problém je v tom, že euro je pouze překabátěný americký dolar. To možná málo kdo tuší, málo kdo to ví. Nicméně, ve skutečnosti se říká, že když zapálíte 100-eurovou bankovku, tak z ní vyleze americká stovka. Jo? Ale to neskoušejte, pokud máte někde euro, to je jenom tak příměrem udělaný. Ale je to přesně tak. A z jakého důvodu? No, protože Evropskou centrální banku vytvořil americký Fed. Lidé okolo amerického Fedu, to je jejich prodloužená ruka v Evropě. A někdo si myslí, že Evropská centrální banka je jakýmsi nástrojem de facto jakoby těch globalistů, kteří stojí proti Spojeným státům. No to není pravda. Právě Evropská centrální banka je jakýmsi manévrovacím pilířem pro americký dolar, že když Američané uvalí sankce na Rusko, musí je Evropa. Proč? No protože euro. A protože Evropská centrální banka.
No, to by bylo na jinou diskuzi. Z tohoto důvodu to není pěkná vyhlídka tohleto. Máme další telefonát, takže pustíme se do dalšího telefonátu. Každopádně tohleto bude mít ještě nějaký vývoj a my uvidíme, jestli se to podaří odvrátit, protože jinak by opravdu Evropě asi hrozila hodně tuhá zima, protože by nebylo za co v podstatě platit Rusům za jejich plyn. A tolik plynu rozhodně ve Spojených státech ve skapalněné břidlicové podobě není a nebude, aby z toho mohla fungovat celá Evropa, to ví naprosto každý. Takže uvidíme, jak to dopadne. Posuneme tedy diskuzi na dalšího volajícího. No, ano, tak můžete mluvit? No, já jsem se chtěl vyjádřit teda k tomu chemtrails, protože si myslím, je to pravda, že prostě normálně, když letí letadlo, tak každý normální idiot, který kouká na oblohu, tak vidí, že ta stopa se asi za pět metrů nebo určitou vzdálenost prostě rozpadá. To se nerozpadá, to se prostě mlží. Jo. Takže tam věřím tomu, že je to chemtrails, ale furt nechápu to, který debil může prosím, bez vulgarit, buďte tak hodní a bez vulgarit. Děkujeme. Halo? Ano, my vás jenom žádáme, abyste nepoužíval vulgarity, jo? Je to zbytečný, ale můžeme, dobře. Já vám rozumím, samozřejmě. Takhle, dobře. Tak kdo může dovolit nad svým státem rozprašovat něco? Já nevím, protože podle mě není normální, absolutně není normální, aby někdo rozprašoval něco nad cizím státem. To je jedna věc. Jo? A druhá věc je to, že jsem se chtěl i vyjádřit nad tím posledním tým vyjádřením pana Vajka, ale faktem je, že tam už jsem vůbec byl z obrazu. Protože naprosto nechápu jeho představy. Tak ne. Ale to je asi moje neznalost. Mohu vám odpovědět, to udělali politický zástupci v roce 1990, povolili přelety přes naše území, jen tak pro info. No, to je právě to, že povolili přelety pro přelety na Jugoslávii. Ano, to chápu. Já jsem se bavil o těch prvních v roce hned po převratu. To bylo jedno z prvních věcí, co podepsali, ale už to nebudu zasahovat. Ale nebudeme tady prostě diskutovat o nějakých takových věcech. Já chápu, že prostě to bylo, je to nezákon, je to absolutně nezákon, jo. Nezákon, protože tady jsou, by měly být přelety akorát civilních letadel a ne nějakých vojenských letadel. Vojenské letadla tady nemají absolutně co dělat. Nebyly tady ani za Rusů, to jako byly akorát v nějakých výjimečných situacích při cvičeních a tohleto, to je svinco, který nemá obdoby. To je jako, jestli s tím máte vy problémy, tak já ne. Tak děkujeme za váš dotaz, mějte se krásně, hezký večer, děkujeme, že jste nám zavolal. Co bys z toho vybral? Naschranou. No, já děkuju za dotaz. Já se přiznám, že jako já nevím, co mám jako k tomu říct, protože já jsem tedy jako vysvětlil, jaký účel mají tyto chemtrails. To znamená zabránit dopadání mikrovlnného záření. Já vím, že máme telefon, mě tady vyskočuje, musím na toho zodpovědět. Zkrátka tohleto přesahuje rámec státu. Česká republika si zvolila nějaký politický, nebo byl jí naordinován, to je lepší, nějaký politický směr v roce 89 po 17. listopadu, kdy padla vedoucí úloha KSČ, která garantovala socialistické budování státu a tak dále směrem národního ukotvení. To padlo a byla nastartována po roce 90 se také globalizací, kdy země, jednotlivým zemím bylo řečeno, do 30, 40, nejpozději 50 let zmizí vaše státní hranice, zmizí vaše občanství,
My přeprogramujeme váš národ a budete součástí nové Evropy, budete Evropané. To je váš úkol. A začali na tom pracovat 1. ledna 90. Takže to není o tom, že by česká vláda rozhodovala o tom, jestli povolí nebo nepovolí přelety nad českým územím. Na to oni jsou malí pánové, protože oni tehdy šli do toho Chomoutu, do toho Holportu po roce 90 se západními elitami, to znamená s těmi, které dnes nazýváme někdy takzvaně globalisty, to znamená sionistickým systémem řízení. Proto si všimněte, že lidé, kteří se chopili moci po roce 90, jsou členy zednářských loží, byli zasvěceni, mnozí z nich. Mimochodem nejvyšším ukotvením zednářských loží je skupina B'nai B'rit, to znamená, to je smlouva o něch, nebo skupina takzvaných bratří, bratrské smlouvy, kde mimochodem jsme viděli paní Věru Jourovou na konferenci B'nai B'rit v Praze. Teď minulý rok to bylo, měl se potom dokonce i článek, jak ona tam vlastně byla pozvána, měla tam jako už v roli evropské komisařky v Praze na sjezdu B'nai B'rit, měla velmi takový zvláštní globalistický projev typu lidské rasy a lidského člověčenství. Tohle to oni umí, oni to dělají mimochodem, tohle to oni vědí, kam tohle to míří, ale to chemtrails jsou s jedním procesních nástrojů, jak zachovat, řekněme, určitý prostor fungování a žití na planetě Zemi do doby, než budou schopni zorganizovat jednu z těch tří cest, o které píšu v té první knize. Cesta směrem dolů, do podzemí, cesta směrem na jiná planetární tělesa a směr singularita. To znamená přenesení mysli člověka do stroje. A stalo se to, že tyhle ty procesy změny, to znamená energetický výkon slunce, skokově poskočil v minulých letech. Není to takové pomalé, není to tak volné, jak se očekávalo. Zkrátka, jde to rychleji a oni začali chytat amok, globalisté. Oni zjistili, že je třeba začít honem rychle, honem rychle, honem měnit procesy, proto vidíte takové jakoby zbrklé kroky. Oni nikdy nechtěli dělat ani co dělají teď, to znamená, oni chtěli mít tu migraci do Evropy jakoby řízenou, aby proti tomu nebyl odpor, jenže se jim to úplně vymklo z ruky. Proto oni nechtěli, oni chtěli trochu jiné procesy, ale to bylo na jinou diskuzi. Každopádně, proto si všimněte, že nikdo z politiků, kteří jsou zasvěcení, a oni všichni jsou zasvěcení v rámci takzvaných zednářských svatav, všichni ti hlavní, co řídí. Se podívejte, kolik jich sedí z českých politiků v Aspen institutu. Zdeňka Bakaly, taky jeden zase ze zasvěcených a tak dále. To znamená, že podívejte se, nikdo z nich nejde proti migraci. Nikdo z nich nejde proti uprchlíkům. Nikdo z nich. Protože vědí, že to je součást nějakého vyššího naprogramovaného procesu, proti kterému oni se nesmí stavět, protože je to vyšší étos. Oni se toho děsí jako čert kříže. Oni ví, že nemůžou, protože jsou do toho zasvěcení. Oni vědí, že se musí práškovat chemtrails. Co by to způsobilo? Oni to vědí. A oni i vědí, co ty chemtrails způsobují. Že nejsou strážky. Že ty chemtrails likvidují srážkovou výměnu. Že přestává pršet. Oni to vědí. Oni to vědí a stejně mlčí. Nic s tím neudělají. A potichu jedou tamhle do New Yorku a potom přijedou zpátky a zase s nějakýma dotičkama najednou se objeví něco jiného. A ze země jsou vyváděny biliony korun každý rok. A podívejte se, učitelé nedostanou přidáno v září. A je to odsunuté až do dalšího roku od 1. ledna, protože rozpočet je cukrunt. A myslíte si, že s někdo něco udělá? Neudělá, oni jsou malí páni. Oni si musí jezdit do New Yorku žádat o peníze. Těm pánům, k nim. A nikdo se nepovstaví a neřekne, proč bychom si měli někam jezdit, když tady nám firmy vyvádějí do ciziny tolik bilionů korun každý rok.
proč to neomezíme jako Orbán? No, protože oni by na sebe přivolali kladbu globalistů, stejně jako Maďarsko a Orbán přivolali na sebe žalobu Evropské unie. Teď před 2 týdny. Do toho oni nepůjdou. Takže to je uzavřený kruh. Oni se bojí. Oni pozadí mají sevřená. Oni se bojí cokoliv provést. Proto oni tam přijdou, oni skončí volby a oni všichni přemýšlí, jak udělat tyhle procesy, jak nasunout ty migranty, jak to udělat, aby ten odpor nebyl takový, znamená ty sirotky, jak je nasunout. Věruš, řekni mi, jak to uděláme, no já bych mohla třeba ty sirotky, možná obměkčíme naše občany. No dobře, víš, tak jo, tak to zkus, uvidíme, já s tím nechci mít nic společného. Řekne ten, co je šéfem vítězné strany. Takže, no a ona bude mít psí hlavu samozřejmě, ona má psí hlavu teď nasazenou, že chce sirotky, ale pro boha snad si nikdo nemyslí, že on by nedokázal ukočírovat jednu ženskou, když on šéfuje bilionovému Agrofertu. Takže to je hra na to, že někdo chce migranty a někdo jako je nechce. No, a potom přijdou lidé a ptají se, že je to nezákonné chemtrailovat a rozprašovat na Českou republikou. Víte, kolik takových věcí je nelegálních v České republice po roce 90 a stejně probíhají. A myslíte si, že je v pořádku vyvádět biliony korun z České republiky? A myslíte si, že je v pořádku, když bez souhlasu protiprávně, bez rozhodnutí soudu vydá ministr spravedlnosti k trestnímu stíhání do Spojených států pana Nikulina v rozporu se zákonem, protože on žádal o azyl pan Nikulin České republice a stejně ten zákon poruší a proti rozhodnutí soudu ho vydají. Chápete? Takže těch věcí, které jsou protiprávní, je tolik, že se nemůžete odvolávat na to, že to, jak si to můžou dovolit rozprašovat, když Česká republika je samostatný a suverénní stát. O suverenitě nemůžete ani hovořit. Ta neexistuje. Ta padla s 1. lednem 1990. A ani před 1. lednem 90. to nebylo s tou suverenitou nějak báječné, protože to zase pro změnu rozhodovala tehdy ještě sovětská Moskva. Takže kdy byla vlastně suverenita, kdy jsme mohli mluvit o suverenitě, no to bychom museli jít hodně daleko do historie. Ale tohleto já musím uzavřít tady to téma, protože to už bychom hovořili velmi dlouho, musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Já jenom VK doplním ohledně těch zasvěcených velmi stručně, tak to úplně dokresluje informace teď ze konce září 2018, kdy Zdeněk Bakala, jeden z těch zasvěcených, podává žalobu na u amerických soudů, jo, podává žalobu na slovenského podnikatele Pavola Krúpu za pokus získat vydíráním 500 milionů, nevím jestli korun nebo eur a tak dále, asi korun. A ten jeden z právníků, který ho zastupuje, není nikdo jiný než Andrew Shapiro, bývalý vyslanec v České republice za Ameriku, a ten ho právě zastupuje, teď jeden z právníků Zdeňka Bakalu, takže to je v rámci skupiny těch zasvěcených. No jistě, protože oni organizovali v roce, samozřejmě, protože oni organizovali v roce 2014, organizovali protesty proti Zemanovi, červený karty, tam to bylo přes bývalý zaměstnance, to bylo všechno tohleto, oni potom se to snažili jako debunkovat, jako že to není pravda, ale je to pravda, máme to všechno zdokladované, ale chápete, oni tohleto, chápete, a někdo by řekl, že to je střet zájmu, když bývalý velvyslanec jedna ruku je ruka ruku meje s bývalým ex-baronem a tunelářem uznaným a nechce se dostavit k českým parlamentním poslancům ve věci parlamentní vyšetřovací komise k OKD, zůstává někde ve Švýcarsku, nechce se dostavit. Chápete, to je tak absurdní, to je tak směšné, teď chce za podpory pana Shapira žalovat slovenského podnikatele a někdo si potom myslí a říká, a řekne někdo, vždyť přece jsme suverénní stát, proč nás chemtrailují? Chápete, jak je ta otázka absurdní? O tom přece už nerozhoduje žádný suverénní stát. Myslíte si, že v suverénním státě by bylo možné, aby beztrestně fungovali lidé jako Bakala nebo jiní
tuneláři a jiní šíbři z 90. let. Myslíte si, že by to bylo v jiné zemi možné, nebo ne v jiné zemi, jinak, že by to bylo možné ve skutečně suverénní zemi? Že ve skutečně suverénní zemi by tyto procesy byly takto tolerovány? V žádném případě. Takže kdo žil v České, jenom dopovím, že kdo žil nebo žije v České republice a pamatuje si procesy od 90. roku, tak je mu jasné, že o žádné suverenitě České republiky nemůže být naprosto ani řeč. Tak my jsme byli dlouzí jako lovosice, vydržel nám ještě volající. Ano, děkuji. Posluchači, že vydržel tak dlouho a už můžete mluvit, protože... Dobrý večer, málem jsem usnul, ale nevadí. Pane Veka, mohl byste říct, z čeho pramení nenávist sionistů vůči Slovanům? Jsou v tom jenom suroviny, anebo jde o něco víc ještě? A pokud zajdete do historických souvislostí, tak budu jedině rád. Díky. No, já děkuju za dotaz. Tohleto nenávist, ono to není přesné, protože oni mají tenhle ten vztah v podstatě jakoby k většině jako etnik, k většině národů. Tohleto já bych jako do toho přímo jako nedefinoval jako proti Slovanům. To, co oni usilují o vládnutí, to je právě ta souvislost s těmi slovanskými zeměmi, nebo tím řekněme slovanskými národy, proč a z jakého důvodu nikdy nekolonizovali jiné země. No, protože v těch slovanských zemích byl ukotvený étos onoho typického pronárodního charakteru směrem dovnitř. To znamená budovat to svoje na tom svém. A ten étos vybudování kolonií je postavený na obráceném étosu. Hospodařit na cizím, na jejich a brát si to od nich. To jsou dva různé myšlenkové světonázory. A když půjdete velmi hluboko do struktur, řekněme, koloniálních systémů, Francie, Španělska, Německo, Holandsko, tohleto, když půjde, samozřejmě Velké Británie, jako největší kolonie de facto, dneska ještě pozůstatky po kolonii je takzvaný britský Commonwealth, tak zjistíte, že bychom řekli, že to byli šlechtici, to znamená šlechtické rody, že vedli kolonie, ale každý, kdo se trošku zajímá o historii, tak ví, že to není pravda. To nebyly šlechtické rody, které vypravovaly zámořské lodě a vypravovaly, řekněme, koloniální lodě někam jinam. Pozor, pozor. Královské rody financovaly ze svých peněz objevitelské cesty. Průzkumné, expediční cesty, objevování nových kontinentů. Ale proces kolonizace, to znamená vykořisťování nebo exploitace tamních zdrojů a dovážení je do říše nebo řekněme do království zpětně a profitování z těch zdrojů, to už nezajišťovala královna nebo král. To byly takzvané obchodní společnosti. Možná si pamatujete britská obchodní společnost, indická obchodní společnost, to byly ty největší tehdy koloniální společnosti, které měly patenty, univerzální patenty na obchodování se zbožím z kolonii a tak dále, to jsme zacházeli daleko. Nicméně, kdo financoval tyhle ty koloniální společnosti, které měli v majetku tisíce lodí, tisíce fregat, tisíce nákladních škunerů po všech světových mořích. No, koho tam najdeme? Byla to Lloydova banka, Lloyds Bank, britská, Dumsion, Rothschildova banka. Byl to JP Morgan. Tehdy, potom, později, jedna z největších bank ve Spojených státech. Otrokářský systém nasunování černochů v době ještě osidlování Spojených států, kdo přivážel černochy jako otroky do Spojených států. To nebyla americká vláda, to byly zase americké obchodní společnosti, otrokářské společnosti.
Tam hlavně figurovali lidé okolo JP Morgan, byli tam lidé okolo Goldmana, to znamená, chápete, koloniální systémy nevychází ze šlechtických rodů, ale vychází od tehdejších bankéřů. A ti bankéři, to jsou ti pánové, ke kterým dneska pan Hamáček si jezdí žádat a prosit o peníze pro český státní rozpočet. To jsou ti samí lidé, teda ne ti samí, ale jejich potomci. Potomci. No a jak potom můžete chtít, aby tyto koloniální systémy měly dobré vztahy ke Slovanům? Když Slované byly jediné národy, které se nikdy nepodařilo kolonizovat. Nikdy. Podařilo se je obsadit. Na několik let ta kolonizace se skoro povedla v českých zemích pod názvem, pod kódovým označením protektorát Čechy a Morava. Tam k tomu bylo nakročeno. Což není nic zase pěkného, to není pěkná vzpomínka, jak tolik Čechů se sklonilo před Německem a vláda, nebo systém Emanuel, to nebyla vláda, ale měl to pod kontrolou Emanuel Moravec, který říkal, že se musí národ začlenit do říše, jinak zanikne, jinak zahyne a tak dále. To teď nebudeme řešit, ale jinak všechny ostatní slovanské národy, to znamená Poláci, odboj, Rusové, odboj, Jugoslávie, odboj, všude odboj, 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 Slováci, slovanské národní povstání, odboj. Takže nepodařilo se nikdy tyto země jako kolonizovat. Takže oni, to je systémově nastavené. Sionisté nenávidí Slované kvůli tomu, že jsou nepoddajní. Nepoddajný národ, nebo je to etnikum, které je nepoddajné a které se tak vzpouzí a odporuje hlavně v pozici Ruska o systém kolonizace ruského nerostného bohatství. O tom to je. To je to hlavní. Takže z tohoto důvodu, proč pořád opakujeme, že když padne Rusko, tak padnou ostatní slovanské národy? No logicky, protože Rusko má jako jediné vojenské zdroje na to, aby se dokázalo bránit. A nesmí dojít k tomu, že v rámci pochodu takzvané diplomacie začnou být pošlapáváni vojáci, ruští vojáci. To je ten symbol. To je ten symbol, proto ta Sýrie má takové konotace v ruských generálních kruzích, protože to byla chvíle a okamžik, kdy ruská diplomacie svými botami začala šlapat po mrtvolách ruských vojáků v zájmu uchování dobrých vztahů s panem Netanyahuem v Izraeli. A proto museli generálové převzít iniciativu řízení, aby to nedopadlo špatně. A proto kauza pana Čepigy, důstojníka, plukovníka Čepigy, je teď rozehrávána. To je jenom důsledek toho, že směrem k západním partnerům nebyla přijata tvrdá pěst, jasné rozhodnutí a vymezení západu do jasných pozic a mezí. Ne o vyvolání války. Jak pořád někdo podsouvá, že to je vyvolávání války. Ne. Stačí to udělat tak, že nebudu nazývat partnery partnery, ale nazvu je jinak. Nazvu je grázly. Nebudu se s nimi paktovat. Nebudu se odlížet na jejich zájmy. Pojedu si svoji notu. Takže z tohoto důvodu, znovu, jako má to velké rozsahy, má to mohutné přesahy, strávili bychom tady spoustu času, musíme dát prostor dalšímu volajícímu, pokud tedy někoho máme. Tak doufejme, že pán opět neusnul, tak Jirko, máme tady dalšího posluchače. Ano, čeká a je to poslední telefonát, můžete mluvit. Dobrý večer, tady je MPS vlastně meziříční, zdravím pana VK a všechno ostatní. Já bych měl takový dotaz, který by navázal na úplně první téma našeho večera. Mnichovská zrada. Víte, ono, nevím, jak pan VK, ale já si stále lám hlavu nad tím, jak by to dopadlo, kdybychom se tehdy bránili. Takže by mě zajímalo,
co si myslí pan VK o tom, a jak by to dopadlo, kdyby jsme tehdy nepřijali mnichovský diktát a šli do války. Díky za odpověď, nashledanou. Mějte se hezky, já myslím, že to tvoří docela dobré zakončení dnešního vysílání. No, VK. No. Já to řeknu jednoduše, jak by to dopadlo. Nedopadlo by to žádnou katastrofou, dopadlo by to stejně, jako to dopadlo v případě Polska, které se bránilo. Jako se bránila Jugoslávie v čele s generálem Titem. Dopadlo by to prostě tak, jako když se země brání, která sice je nakonec poražená, ale během celé války vede mohutný gerilový a partizánský boj a na konci války je stranou vítěznou. A může si do značné míry rozhodovat o své vlastní budoucnosti, pokud ovšem nemá ve svém čele zase nějaké další pohunky, kteří mezi tím během války byli ubytováni v Londýně, anebo byli naopak ubytováni v Moskvě lidé okolo Klementa Gottwalda, anebo lidé okolo Edvarda Beneše, to je jedno. To je jako Čehy a Hod, to znamená levá, pravá. Proto si mohl generál Tito dělat po válce vlastní politiku v Jugoslávii. To není tak, jako že to přišlo samo, že se jezdilo do Jugoslávie jako do svobodné země, no protože generál Tito odmítl tehdy Stalinovi implementovat jeho systém řízení a odmítl pobyt sovětských vojsk v Jugoslávii, když to po něm Stalin vyžadoval. Takže proto si generál Tito mohl řídit svoji Jugoslávii sám. Nakonec mu ji stejně rozbili po jeho smrti. To bylo to první, o co se sionisté pokusili. To bylo to první, co udělali, když rozbili i Sovětský svaz. Znovu si musí všichni uvědomit, že svoboda není zadarmo. Za to se musí bojovat a když se za ní nebojuje, když se složí zbraně, opustí se zákopy, opustí se vybudované opevnění, tak se něco stane a dojde ke zlomení páteře národa, k ohnutí páteře národa, protože všichni si řeknou, takže je konec, musíme se přizpůsobit a proto získal Emanuel Moravec takovou obrovskou moc v protektorátní vládě Emila Hachy. Je o tom dokonce i filmový dokument, velmi pěkný, mimochodem velmi autenticky tady popisuje o tom protokolu a takzvaný, ten film se jmenuje Anděl národní zrady. Natočila to, jako musím výjimečně pochválit tedy Českou televizi, jedno z mála, co se jako opravdu povedlo, ale tam je to pěkně vykreslené, ten étos, jak je nastavený. Emanuel Moravec byl národovec, ten byl silně národní, ale když viděl zradu, když viděl to sehnutí národa, tak si uvědomil, že než aby zaniknul ten národ, tak je třeba se nechat germanizovat. Tam je to pěkně popsané. No a to je něco neuvěřitelného, prostě jak se to opakuje. Teď zažíváme to samé. Máme politiky, kteří říkají, když se nesehnete a neohnete, tak váš národ v té globalizaci zanikne. Musíte se už ne germanizovat, musíte se globalizovat. No, a my jsme právě ti, kteří vyzývají, aby národ zůstal na těch hranicích, aby zůstal v těch bunkrech, aby zůstal při chránění a bránění národních zájmů a národních kotev. Nejenom proti, řekněme, těm fyzickým nepřátelům, ale i proti těm, kteří jsou v pozadí a kteří rozhodují a kteří řídí systém v rámci století a staletí řídí systémy národů proti Rusku a proti slovanským národům. Všichni vědí, o kom teď mluvím, o jaké skupině mluvím. Všude jsou oni, všude mají své lidi, všude mají nasazené své lidi, všechny mají zasmluvněné svojí smlouvou, svojí úmluvou, svojí svatavou. Mají všechny. Když se podíváte na všechny politiky, v Evropské unii, zvolené eurokomisaře, když se podíváte na všechny známé osobnosti, na různé ředitele, když se podíváte na všechny významné poslance, když se podíváte na jejich majetkové struktury, když se podíváte na lidi v různých televizích, všechny stopy a kroky vás přes majetkové struktury dovedou k lidem, kteří mají napojení na různé zednářské spolky, mají napojení na Ben Nyberit, a mají velmi
úzké vazby na takzvaný establishment, který se z ničeho nic objevil po 1. lednu 90 v České republice. Takže proti ním my stojíme na alternativě. Pokud si tohleto neuvědomí, tak ti lidé na alternativě ani nechápou, proti komu bojují nebo s čím bojují. Já to sleduju na těch reakcích, jak lidé tleskají tomu, když lidé v podstatě si nevšímají toho, že v Rusku o důchodové reformě právě rozhodují ti samí lidé, kteří zařídili Mnichov 38. Jsou stejné struktury, akorát jsou to jejich potomci, nejsou to přímí následovníci, jenom potomci onoho systémového étosu. Proto není možné se dívat se založenýma rukama, dívat se, jak ruský prezident omlouvá Benjamina Netanyahu a izraelské stíhačky a potom rychle to musí po něm hasit ruská generalita, která potom mění étos. Nikdo se nemůže dívat na to, když vidíme, že v Rusku důchodovou reformu de facto dělají americké elity. Psal jsem o tom článek. Tohle jsou všechno chorobné procesy, které mají stejné jmenovatele. To znamená, jsou to stejní lidé, kteří rozhodují o světovém dění a kteří pocházejí z oněch sionistických kruhů různých viditelných nebo méně viditelných svatov. Vidíte, že určité symboly těchto svatav už zobrazují i některé strany, které, od kterých byste to nečekali. Minimálně třeba voliči Pirátů by nečekali, že někdo bude vyznávat černé světlo Lalum Negra v Barceloně a další různí zednáři na různých kandidátkách. Já nebudu jich jmenovat, nechci se opakovat, už je mi to trapné a je to zoufalé, ale pokud tohleto budeme nějak způsobem přehlížet, budeme říkat, no, nejsou kádry, někdo tam být musí a budeme to upozaďovat a budeme s tím souhlasit, tak jsme úplně stejní. Jako ti vojáci, kteří nakonec ohli záda z těch hranic kvůli rozhodnutí zrádců, politiků, kteří přenechali pohraničí, nejprve přenechali pohraničí nepříteli, a potom si zbalili kufry, nasedli do letadla Dakota DC-2 a odletěli do bezpečí do Velké Británie. Pan Beneš a spol. Takže nejprve vydali zemi a potom utekli. A nechali národ na pospas germanizaci a svému osudu. Takhle se musíte dívat na osud národa. Pokud toto bude chtít opakovat, bude mu to dopřáno plnými doušky až k zalknutí, až k naprostému utonutí v globalizaci, kde nebude prostor pro národní teze a pro záchranu národa a naší budoucnosti. Takže já bych to tímto ukončil, vidím, že už přetahujeme, chtěl bych se s vámi rozloučit, loučím se s tebou Vítku, loučím se s vámi se všemi posluchači, uslyšíme se opět příští týden v pátek o 19 hodin, opět budeme probírat nová témata z domova i ze světa, budu se na vás těšit, takže vám přeji krásnou dobrou noc. Já se také připojím, přeju také krásné dobrou noce nebo případně příjemně strávené hodiny při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače, bude aktuálně párty Jirkova pokračovat. Já se jenom chci omluvit, že do archivu umístíme tento pořad až ráno nyní, tedy to znamená v sobotu ráno, protože Jirka tady ještě bude vysílat a nabourávalo by mu to stream v rámci uploadu toho pořadu. Takže video, kompletně video i samozřejmě MP3 do archivu Svobodného vysílače plus YouTube, tak umístíme ráno, to znamená v sobotu někdy v ranních hodinách. Takže to je jenom dodatek, já se s vámi také loučím. Děkuju Jirko za vysílání, VK s tebou se také loučím, těším se na příští pátek od 19 hodin. Zdraví od mikrofonu Vítek, hezký večer. Já se s tebou také loučím, také se loučím s Jirkou, s tebou Vítku a přeji krásnou dobrou noc. Tak, takže to je úplný konec pořadu Hovory u klávesnice a ne co týden vzal, nebo dal, to už záleží na vašem úhlu pohledu a já se omlouvám, chtěl jsem přečíst nějaký e-maily, pár jich přišlo, dva byly dobrý k přečtení, ale jak vidíte, nebyl čas, takže příště prosím, telefonujte radši, nebo krátkou SMSku. Takže se mějte fajn, doufám, že budete poslouchat dál a jinak se mějte.